Krásný Dobrý večer vážení přátelé vítá vás suené a dnes se hlásím opět z Prahy z, Ze studia z mého studia A zvu vás na prezentaci kterou jsem měl připravenou ještě No uvažoval jsem že ještě dám Do prázdnin a pak Už na to nebyl čas Ale protože naši indičtí bratři a sestry vycestovali na měsíc tak jsem si Říkal už Už je třeba to nějak zkomentovat, zhodnotit, protože informace, které k nám přichází, jsou velmi zajímavé. Spíše bych řekl takové, jakože velmi povrchní, ale o tom budu dneska vyprávět. Začnu vlastně tématem americký měsíc, protože nebo respektive navážu na sérii prezentací, které jsem nazval americký měsíc a které se dotýkaly toho, že otázky, jestli lidé vůbec byli na měsíci, jestli vůbec docestovali na měsíc a pokud ano, tak jestli ten materiál, audio, video, foto, materiál, tak jestli je autentický, jestli opravdu na těch fotografiích a videích vidíme to, jak to ve smíru vypadá a jak vypadá měsíc. A motivem samozřejmě a bylo to, že američané se rozhodli, vrátíme se na měsíc, proto za mnou je, já koukám, že mi to pomalu vyrůstá z hlavy, <laughs> tak je za mnou raketa Artemis, Artemis z mise číslo 3, která je naplánovaná na až na několik let dopředu o tom, o tom později. No, a samozřejmě, když američané řeknou, jdeme, jdeme jak se to říkalo u nás na vesnici, jako na chalupě, že když jeden vezme kosu, tak jde celá vesnice, že prostě v ostatní si řeknou, přece bych nebyl pozadu a přece nebudu tady dělat, tak nic nedělám, když soused už jde dělat. Tak američané řekli, jdeme na měsíc, tak indové řekli, že jdou taky na měsíc, a rusové, myslím, že taky řekli, že jdou na měsíc. Takže všichni jdou na měsíc. A číněné, samozřejmě, ty, ty už na měsíc chodí pravidelně, mají spoustu, spoustu nějakých aktivit. Dneska, jak říkám, zaměříme se jenom na ty dvě mise, které jsou teď asi nej, nejžhavější za poslední půl rok, tři čtvrtě rok. To je ta americká mise Artemis, projekt Artemis a nejnovější objev, který je z 23 osmý přistání. První sondy řízené, dál kově řízené sondy z Indie. No, pojďme, pojďme jako vždy, pohledně se usaďte. Dneska začínám o, o, hodinu dřív, protože venku by bylo na procházku tma a pak jsem si vlastně uvědomil, že to je lepší přece jenom s obrázkama, protože jsem původně myslel, že půjdu do lesa parku, budu vám o tom jenom vyprávit ale pak jsem si vzpomněl, že mám tu prezentaci rozdělenou a říkám, hele, tak bude to s obrázkama, jsem už v Praze, pojďme do toho, pojďme, pojďme to udělat se vší parádu. Takže vás teď zvu, posaďte se, dejte se k němu tomu třeba karkáde, vím, že pár lidem jsem o prázdninách posílal, včetně čokolády a pojďme spolu pobít následující hodinku, dvě, mám tady Takovou kratší prezentaci, ale Ono jak, uvím, uvidíme, jak to bude vycházet. Takže americký americký indický měsíc. Hned v úvodu chci pojmenovat jako určitý východisko, protože když jsem tohle téma probíral s vámi v minulosti, tak jsem byl dotazován. Jak to teda myslím? Tak jestliže lidé podle té jako představy nebyly na měsíci, nebo jestliže to, co říkám, je všechno hoax nebo podvod, tak jestli vůbec tam nějak byly, nebo jestli to je úplně, úplně zcestní a prostě jak, jak, to jako vnímám. Takže tadyhle v tomto slajdu se pokusím definovat nějaký úhel pohledu, který na to celý mám a z kterého vycházím a z kterého vychází i ty starší prezentace. A pojmenoval jsem asi čtyři základní body a to sice, že člověk, vycházím z toho, že člověk fyzicky nikdy nestanou na měsíci pomocí raketových technologií. Tohle vnímám jako zásadní bod. To znamená, že technologie, které jsou nám předkládané, to znamená rakety a jako fosilní paliva, nějaký spalování chemický, chemický pohon, tohle není dostatečně efektivní na to, abyste se dostali s jako s velkou zátěží, což jako člověk a jeho nějaký životní podmínky, nějaký jako životní prostředí, který si musí vzít sebo, protože tam na tom cílovém místě to není, není vyhovující, tak prostě vlastně je, tohle to není možné utáhnout raketovými motory. A detaily, proč si myslím, že to tak je, tak vysvětlou právě v těch předchozích prezentacích, na který odkazuje i ten QR kód, který vidíte vedle mě. Ha. Musím vždycky vzpomenout, že to mám zrcadlově, protože když ukazují doprava, tak pro vás je to leva. Tak to je trošku sranda, ale rozumíme si. Takže to je jedna, jedna, jeden předpoklad, nebo jedno východisko. Druhý východisko je, že pokud se člověk dostal na měsíc, což nespochybnil, že by se to mohlo stát, tak k tomu použil jiný technologie, než ty, které jsou jako oficiálně přiznané. Jo To znamená technologie, které nejsou založeny na raketovém pohodnu, to znamená něco jako je antigravitace, něco, co by použili z reverzního inženýrství nebo z projektu VRIL, nebo od té skupiny německé skupiny nebo v Německu působící skupiny VRIL, abych byl korektní. Tak tadyhle z tohle směru, to znamená, získali technologii, nějakým způsobem implementovali, vytvořili, Doutníkové lodě, to je jedna představa, nebo použili ty znášedla nebo létající stroje diskového tvaru, jako splnit třeba Haun nebo, a doletili na měsíc. V této, v, tom, v této konstelaci dokonce se uvažuje, že vlastně těmi prvními, kdo by mohlo dosáhnout měsíce, nebyly američané, ale vlastně jako Němci v době nacistický říše ale to nechme jako, takhle jako do detailů, jako nechci zabíhat. Prostě připouštím tu možnost, že se tam nějakým způsobem dostali jiným způsobem. Protože konec konců je tady příběhy Neil Armstronga, který mluví v kontextu, že nějakým způsobem jako interagoval s tím měsícem. Byť tam jsou Vlastně jako nějaký náznaky že ho něco nenechali udělat A že naopak podle některých audio záznamů to vypadá Že něco viděl Co pak nebylo ukázáno veřejnosti a na to jsou různý svědectví a přiznám připouštím že tadyhle vlastně se jako, Je to pruch chutný. a to je řekněme to, to Ten moment kdy někdo mi jako oplnuje hele slune ty najednou říkáš Nebyli jsme na měsíci ale na druhou stranu tadyhle máme prostě svědecký výpovědi lidí, kteří říkají, ale oni tam doletěli a vlastně viděli ty mimozemské lodě a vlastně dokonce i v knižce mimozemštěné je napsáno, že podle Steve Greera a jeho svědků, že vlastně mimozemštěně dali američanům najevo a ostatním mocnostem tohoto našeho gája světa, že se nemají vracet. Takže ano, tam uznávám, že by byl rozpor, takže proto říkám: ano, mohli se tam dostat, ale nepoužili raketový systém. Třetí eh, předpoklad je, že veřejnosti nebylo poskytnuto vlastně úplný přehled jako informační přehled, nebyly dispozi, dány k dispozici všechny informace, a že vlastně ty videa, a fotografie, a tohle jsem veškerý uh, videomateriál, který je dneska k dispozici, který má NASA normálně na stránkách uh, nasa Gaf. NASA. Tak nyní vlastně to, co by vyjadřovalo realitu. Že dle mého odhadu a dle zkoumání dalších lidí jde o materiály, které jsou nějakým způsobem modifikované, že. Šlo vlastně filmové triky, že to bylo natočený na Zemi, že to bylo dojme tomu natočení ve stavu bez tíže, ale buď pomocí letadel, který vlastně simulují stav bez tíže, nebo to bylo natočený ve vodních nádržích, které můžou simulovat podobné podmínky, anebo to bylo natočený na nízkém orbitu. O tom ještě se budu dneska zmiňovat. Jo takže jsou jako možnosti jak to nasimulovat tu situaci A jakým způsobem to takzvaně ošálit jo protože Ty technologické postupy byly v té době k dispozici a pokud někdo má pocit že to Že nemám pravdu že v podstatě jako To nebylo možné, Tak zase odkazuju na ten na, na, na tu sérii americký měsíc kde Předkládám svědectví lidí, kteří jsou profesionálové, lidé, kteří jsou fotografové, filmaři, lidi, kteří prostě rozumějí svýmu řemeslu. Dokážu z mého pohledu posoudit, jestli ty fotografie a ty videa jsou nějakým způsobem jako technicky relevantní. Jestli to, co tam je zobrazovaný z hlediska nějaké fy, jako optiky, optiky a fyziky, je správný, korektní. Jo? Když řeknete, že máte měsíc a máte tam jeden zdroj světla, tak jakým způsobem by to mělo fungovat nebudu zabírat do detailu, opět odkazuju vis QR code. Tak a ještě důležitá věc, která s tím souvisí, to znamená, nebyly předloženy dokumenty a další věc, že nebyly předloženy vlastně fotografie ve vysokém rozlišení. Což vnímám jako taky jako důležitý, že neustále je nám předhazovány fotografie a ukážu vám to na konkrétních případech, právě v souvislosti s projektem Artemis a s tím uh, přistáním uh, indické sondy. A mám pocit, že by se to dalo aplikovat i na čínskou sondu, prostě jako jakýkoliv projekt, který je za posledních pět let, ať, ať je to hodně jako hubený interval, tak uh, mám můžu ukázat, že ty fotografie, které jsou předložené veřejnosti, jsou velmi nekvalitní v uměrně tomu, jaký máme technické možnosti, jaký máte technické možnosti každý z vás, kdo má smartphone. Jo? Takže tohle jsou nějaký čtyři výchozí body, z kterých vycházím a pro nějakou podrobnější analýzu věcí, které už si myslím, že nemá smysl do opakovat, byť mám tady Nějaký schrnutí, tak uh, uh, odkazuju opravdu na ty předchozí prezentace. Je to dlouhý, je to přes 6 hodin, ano, uznávám, ale je to prostě důležitý pro pochopení toho, proč tvrdím to, co tvrdím. Takže to je jako výzva pro případné debankery a opon oponenty této, těchto úvah. Takže poprosím nejdřív nastudujte opravdu pečlivě všechny zdroje, které jsem tady použil a pak se můžeme bavit na nějaký jako relevantní úrovni, protože jinak je to ztráta času pro obě dvě strany. Pojďme trošku do historie. Proč začnu vlastně tím projektem Artemis, protože ten je, řekněme, takový jako mediálně nejvíc zase propagovaný. Američani hád prostě jako to dostou umějí. Tak báje a pověsti vůbec, proč se mise Apollo jmenuje Apollo a proč Artemis se jmenuje Artemis, Uh, jestli tam můžeme najít třeba nějaký soustaznožnosti, jestli tam můžeme najít nějakou prostě jako návaznost, proč si zvolili takovýhle názvy. Uh, tak, ještě připomenu to, co tady určitě do vás Danča bude hustit. Prosím, veškeré dotazy pište s hvězdičkami, protože je to to nejlepší způsob, až já si tady ten čas sice otevřu, ale budu na dotazy zase reagovat na konci, na konci téhle prezentace. Takže vrátím se zpět. Historie, historie Apollo, vychází to z řecké mytologie. Ty názvy jsou, jsou názvy podle řeckých bohů. A prvním zmiňovaný je Apollo, neboli Apollon, z latinského, nebo latinsky připisované jako Apollo, je bohem a synem Dia, ale to a dvojčetem bohyně Artemis, takže tam je nějaký příbuzenský vztah. V pozdějších dobách byly, byl také identifikován s helium helium, helium taky plyn, ale helium je, který je zosobněním slunce. Jeho sestra Artemis byla s zase s měsícem. Takže je tady určitě jako nějaká taková jako vazba, jako že měsíc, slunce, jako že tyhle ty nebeské tělesa. A bylo by zajímavé se na to dívat. Vím, že někdo se tomu věnoval, teď to bohužel nemám načtený. A jako nevím, mám si detaily, ale vím, že se tomu někdo Vědoma věnoval i z pohledu svobodných zednářů, kde ono to má nějakou hlubší symboliku. A víme, že členové posádek, aspoň někteří, určitě byli svobodní zednáři. A dokonce se tam uvádí, že prováděli rituál, který souvisl se svobodnými zednáři. Tak, takže to je Apollo, takže my se Apollo, které probíhaly v 60. a 70. na přelomu 60. A 70. let. Vzpomeně Apollo, 8, Apollo 8, který mělo oběhnout kolem měsíce, kde měla zaznít ta hláška, vypadá to jako kdyby to bylo plaster, což je ze sádry, když se zeptali jedno z členů posádky, jak to tam vypadá, odpověď, vypadá to jako ze sádry. Což má i dvoj smysl. Můžete to vzít jako opravdu jenom, ano, vypadá to jako ze sádry, anebo to může vypadat tak ze sádry, protože to je ze sádry. Pak máte a mise 10, 11, 12, 13, a 14, 15, 16, 17, zapíchli to. Jo, za mise 17 byla ta poslední a dál už to nepokračovalo. A zase mohli bychom se bavit, uh, proč a trošku to ještě připomenu, ale ty nejhlavnější argumenty pro a proti jsou zpracované v těch předchozích prezentací Takže mise Artemis. Mise Artemis má být uh, nová série misí, které uh, budou uh, nepřímo navazovat na právě ty mise Apollo. Má to být vlastně. Americký triumf, novodobý americký triumf, kde se mají američané vrátit na měsíc. A opět se usiluje o to, aby tam byli jako první. Artemis, z pohledu té mytologie, Jde zase báje sloví, že to je dcera Dia a léto, jejím bratrem je bůh no, to jsme říkali, a řekl, že jsou vlastně dvojčata. Artemis je bohyně lovu a bohyně slunce. Tam bych viděl asi tu zmínku proto je často zobrazována s Tato bohyně byla velmi urážlivá a vyžadovala patřičnou úctu. Pokud někdo zapomněl na oběť, měl pak velké problémy. S tou urážlou tím, mi to trošku připomnělo, když jsme se tady bavili s Jarkem Doleželem o Anunaky, kteří byli velmi výbušní, emotivní a velmi jako temperamentní, by se dalo říct. A jako stačilo je jako bylo, bylo, bylo velmi snadné jako dostat do jako VX, válně, jak se říká u nás do vývrtky jo. Co je co by mě zajímalo a to se přiznám že jsem si jenom si tak jsem si položil tu otázku ale ne, Nestihl jsem dohledat Jako důvody proč se Vůbec jako v rámci NASA Projekty které souvisí s měsícem pojmenovávají pořec pro pořeckých bozích Jestli tam mají nějakou jako, na to agendu, proč jako to pojmenovat takhle, takhle. Protože některé projekty se jmenují posledat třeba Kepler, Koperník, jo, po významných osobnostech, dejme tomu, ale tadyhle jako vysloveně řecká mytologie vede. Tak jenom otázka, pokud byste někdo o tom něco věděli víc, klidně pište tady do chatu, do komentářů pod tohle video. Zajímá mě to. Pojďme si v krátkosti připomenout nějaký klíčové myšlenky kolem projektu Apollo, protože samozřejmě uh, nasáte, řekněme, nějakou atmosféru. Zpomeňme uh, vzpomeňme uh, Fitzgeralda Kennedyho, který uh, Vedlo 1810. 18.10.1963 jistý rozhovor s tehdejším představitelem administrativně uh, administrativním administrativní pracovníkem no šéfem NASA, chcete-li, Jamesem E. Webem. a, a uh, už tehdy uh, vlastně po předchozím těch dialogů bylo několik a vys předchozí prezentace, tak vlastně najednou byla vyslovena jistá pochybnost a ta pochybnost ocituje ten rozhovor, jak, jak, jak by byl zaznamenán. JFK má přesto v pozadí dění pochybnosti. On se ptá, nemyslím si, JFK říká, nemyslím si, že má vesmírný program velký politický přínos. Proští rivalové neučinili žádný významný pokrok. Chci říct, že když Rusové předvedou nějaký pořádný kousek, pak to znovu probudí zájem, ale v této době ztratil vesmír své kouzlo. Jsme na počátku 60. let, to znamená, je to v období, kdy zjevně, aspoň v té oficiální sféře, provádí se jako nějaký hokus pokusy s raketovými pohodama obecně. A samozřejmě panuje studená válka takže je tam určitá soutěživost mezi Amerikou a sovětským svazem o to prostě jako jak Jako ukázat kdo má větší ramena John James Webb na to oponuje a říká Myslím si že to Povede k technologiím které této zemi přispíjí nejen v oblasti výzkumu vesmíru Jo to znamená oni se byli vědomí že vlastně také si soutěžení má určitě nějaký pozitiva. Jednak má to samozřejmě ten vojensko průmyslový komplex se ten na tom namastí kapsu, ale řekněme, že i v tom civilním sektoru to může mít pozitivní význam. JFK na to reaguje. Myslím si, že je přistání lidské posádky, myslíte, ne, pardon, myslíte si, že je přistání lidské posádky na měsíci dobrý nápad? Prezident se také ptá na záruku toho, že poslání člověka na měsíc není jen kaskaderský kousek, který ve finále přinese ty samé vědecké poznatky jako o miliardy levnější vyslání vědeckých přístrojů na měsíc na měsíční povrch. Je, je James Webb oponuje, že lidé zvládnou misi lépe. Jinými slovy, ono v té době, kdy už kdy Kennedy byl úřadujícím prezidentem, děkuji Janě, Janice za Odporu za donate, tak v té době už nějaký jako pokusy s přistáním na měsíci pomocí dálkově řízených sond existovaly, jak na, na sovětské straně, tak na americké straně, takže to nebyl pro, jako by, aspoň z hlediska toho public relation, to nebyl problém. A ten, ten ta poznámka byla v celku jasná, prostě bylo výrazně levnější tam poslat automatizovanou sondu i za cenu určitýho Regista registra, Rizika. A přesmička. Určitýho rizika, ale ten připomenu, že ten James Webb byl opravdu v dobrém slova smyslu dá se říct snílek někdo, kdo od dětství toužil potom se podívat do vesmíru. A tím byl motivovaný. Prostě máte vizi a chcete jí naplnit, stůj, co stůj. Takže závěr JFK a JA Web se shodnou, že klíčové je zdůraznit význam vesmírného programu pro národní bezpečnost. Pokud řekneme, že to má nějaké vojenské opodstatnění a nejen prestižní, bude tlak trvat. Myslím, že je to jediný způsob, jak to budeme schopni před veřejností obhájit pro dalších 12 měsíců. Jo? Takže tady řekněme nějaký background a už s tou můžete cítit, že je tam určitá nejistota. Jo? Byli v době, kdy technologicky v podstatě neměli nic, jo? neměli nic, co by dokázalo bezpečně dostat člověka do vesmíru a, a tím myslím jako dál, než dejme tomu za, na oběžnou dráhu kolem země. Jo Na nízké orbit ještě k tomu. A, tak popojdeme dál. Program Apollo. Program Apollo prochází v letech 1961 až 72 nebo probíhající 61 až 72 byl americký program kosmických letů realizovaný Národním úřadem pro letectví a kosmonautiku neboli NASA. A někdy je to tak označováno jako nikdy přímá odpověď, což je eh, taková jako sranda akronym v angličtině. Překládá se to nikdy přímá odpověď, to na, jako, nikdy vám neřeknou pravdu, by se to dalo přeložit jako volnic. Jeho cílem bylo přistání lidí na měsíce a jim jejich návrat na zemi. Toho cíle mělo být eh, poprvé dosaženo v roce 1969. To byl prostě vyhlášený projekt tehdejšího prezidenta JFK, který řekl: "Hele, do konce desetiletí, to byla blíž 60. leta, přistane člověk na měsíce americký člověk na měsíci." A prostě vybrali jsme si to jako cíl a to je to, za co tady všichni budeme bojovat. Program Apollo byl připravován koncem 50. let 20. století jako nástupce programu Mercury prvního amerického programu pilotovaných letů. Poté, co přejí prezidenta Kennedy 25. 5. 1961 vyhlásil národním cílem přistání lidí na měsíci a jejich bezpečný návrat na zem do konce desetiletí. To je to, co jsem říkal. To znamená, oni v té době už nějaký pokusy měli, ale dostávali se jenom na vlastně oběžnou dráhu kolem země. Nízký orbit. Stejně jako Sovětský svaz. Uh, kritici mých tezí o tom, že Američané ne v podstatě nikam nedoletili, tak říkají, no ale Američané by to, respektive, pardon, obráceně, Sovětský svaz by to odhalil. No, Sovětský svaz by si řekl, zajása, super, vidíme, že Američané podvádějí, tak to na ně prásknem a v podstatě totálně společensky zdiskreditujeme. No, mám za to, že to nebylo tak jako, není to, to v téhle té globální politice tak jednoduché, že ty hry, ty intrikové hry, které jsou jako velmi strašidelné a bohužel se aplikují do dnešních dnů v různých situacích, že to není tak jako přímo čarý. Ale že je to vždycky něco za něco a je to taková hra, jako že my na vás neřekneme tohle, protože vy, vy víte o nás zase něco jiného. Takže s tím bych byl s tou jako generální střelbou ve smyslu, jo, prostě oni to švindlují, tak my to na něm práskném veřejnosti. Nebyl bych tak jako, jako krátko zraky. co je velmi zajímavé, tak eh, JFK měl ten projekt v 20. 10. 1263, kdy eh, přednášel před osn no prezentoval před osn a dokonce jim nabídlo Spolupráci sovětskému svazu Při letu na měsíc to znamená udělali by souhrný společný projekt Což mimochodem mohlo stát i trošku jako být strnem v okolí jeden z těch jako hřebíčků do pomyslné rakve no, pomyslné, no reálné, prostě proč Kennedy ho zabili, jo? proč se ho zbavili, protože on chtěl spolupracovat s sovětským svazem, chtěl snížit prostě množství jaderných zbraní. Chtěl zrušit CIA, protože byla skorumpovaná, skorumpovaná. Chtěl odhalit informace o mimozemštěnech a tak dále a tak dále. No a tehdejší Tajemník Nikita Sergeviš Hruščev Za sovětský slav se mělo prohlásit Na tomto slyšení na OSN něco v tom smyslu Že v současné době neplánujeme let kosmonautů na měsíc Četl jsem zprávu že Američané chtějí přistát na měsíci do roku 1970 a uh, míním, že dobrá, přejme jim úspěch a my uvidíme, jak tam doletí a jak, se, jak tam přistanou. A mnohem důležitější, jak odstartují a vrátí se zpět. My nechceme posílat lidi na měsíc bez důkladné mm. přípravy. Jinými slovy, uh, tenhle ten pán, ať už si můžeme o, o jeho charakteru myslet cokoliv, tak uh, uh, měl informace o tom, nebo měl důvod se domnívat, že by to byla naprosto jako nereálná mise, že by to bylo sebevražda a že by tím vlastně jako nic nedosáhli. Že to Rusko, respektive Sovětský svaz, myslel s tím letem na měsíc v nějakém prvopočátku vážně, můžeme vidět na tomhle tom obrázku, který se nám dochoval, a to sice jde o přistávací modul, který je velmi podobný tomu, co měli vymyšlení američani. Jediný rozdíl v těch misích byl v tom, že američané chtěli pro misi na měsíc vyslat tři lidi. To znamená, byl tam, a myslím, že to byl že velitel, toho, vel, jako velitel velitelského modulu, to znamená ta loď, v který letěli. A pak tam byl vlastně velitel toho přistávacího modulu, to znamená něčeho takového. A pak byl vlastně nějaký ten jako ten druhý druhý operátor, teď nevím ty přesně ty funkce. A to znamená, dva, že na měsíc přistanou dva. A kdežto v konceptu sovětského svazu letěli jenom dva kosmonauti, jeden zůstával v tom velitelském modulu a ten druhý přistál sám samostatně samostatně na na měsíci. A bylo to myšlené tak, že v tom americkém jako že tam musí být dva, kdyby se jednomu něco stalo, aby ten druhý mu pomohlo a případně, aby mohl samozřejmě ho vyfotit s americkou vlajkou, protože kdo by ho jinak vyfotil, kdyby tam byl sám. No, takže Sovětský svaz k tomu měl tohle. Pokud by bylo přistání na měsíci pod vrch, proč by Rusové drželi jazyk za zuby a ne to odhalili podvod? To jsou je ta klasická otázka. No, a já to říkám, a to je to, co říkám, pozor na to, abyste, jako, jak se říká, nevylejvali dítě s vaničkou, nebo vaničku s dítětem, obránceně. Nikdo by jim nevěřil. Berte to tak, že jste v situaci, kdy někdo vyhlásí obrovský, bombastický úspěch, který je sdílený do celého světa, kdokoliv má možnost to nějakým způsobem vidět ať už si o tom můžete myslet o té kvalitě toho přenosu, co, chcete, to je teď nechávám stranu ale prostě je to prezentovaný jako obrovský úspěch jako lidského pokolení a samozřejmě amerického, americký hrdina to všechno za všechny vybojoval za celou zemi. A takže kdyby přišel někdo ze Sovětského svazu a řekl, bouchnu z toho a dost, to je prostě podvrh, tak jak by to působilo by to rozhodně ne v tom prvním plánu Aby to nepůsobilo důvěryhodně A znamenalo by to že by museli nějakým způsobem doložit to co tvrdí A samozřejmě to by mohlo vést nějaký jako do diplomatický roztřešce případně nějakým můj konfliktu V nějakým boji nevím neumím ne, ne si to dál představit ani si to nechci představit Navíc oni se, jak jste viděli na tom předchozím slajdu, oni se sami dobrovolně týmy se vzdali. Oni řekli, my tam nepoletíme, protože máme pochybnosti o tom, že je to proveditelný. A další věc je, že bylo by snadné ne je zesměšit, protože přistání na měsíci přeci vidělo přes milion miliardů lidí. Jo, to znamená, zase je to takový ten protipol ve smyslu, je, je tomu dána obrovská mediální masírka, obrovská prostě podpora všech sdělovacích prostředků tehdejší doby, Tedy jako majoritně hlásí, ano, američané přistáli na měsíci, prostě přejme úspěch nebo něco takového. A najednou by přišli rusové a řekli, se, ale oni tam nedoletěli, protože tadyhle a tohle sto, a tohle sto. Tak by to vypadalo zase zhrzení, zhrzení druzí. Jo. 24.5.1972 podepsal americký prezident Richard Nixon dohodu o spolupráci ve vesmíru Což je taky zajímavý, oni v podstatě jako to stejně jako dotáhli k tomu, že Ano, američani tam doletěli Následně po roce 72, což bylo po skončení misí Apollo a Apollo poslední mise Apollo 17 Tak najednou uzavřou dohodu o spolupráci na misích, které jsou ale na nízkém orbitu Jo, znamená, zase uh, není to o letech do vesmíru za hranice nízkého orbitu, ale jenom vlastně na oběžné dráze. Uh, vše směřovalo uh, k, ke spojevolečné misi ve vesmíru dnešní mezinárodní vesmírné stanice. Předtím to byla ta ruská stanice MIR. Jo To znamená, pokud by bylo jakékoliv odhalení v tomto smyslu, tak uh, jakákoliv spolupráce by nebyla vlastně možná. A ještě doplním, mějme na paměti, že i Sovětský svaz ve své době, když byly ty pokusy do letu do vesmíru nebo vůbec na oběžnou dráhu a nějaký hokus pokusy, tak oni udělali taky spoustu chyb. A spoustu chyb, které dokonce se snažili zaretušovat, kdy i mizeli z nějakých jako skupinových fotografií kosmonauti, kteří se politicky znelíbili nebo zemřeli při těch pokusech. A tohle to taky nevytvářel samozřejmě pozitivní mediální obraz Sovětského svahozu, jako někoho, kde je úspěšný a protože prostě má svou ideologii, tak najednou, kdyby někdo takhle jako přišel a řekl, hele, my jsme zjistili, že vy podvádíte, tak ta druhá strana mi řekla, no, ale vy taky podvádíte. Jo? A teď je to takový, jako, že zloděj křičí, chyťte zloděje a ten druhý zloděj křičí, taky chyťte zloděje. Jo? Co vnímám jako naprosto zásadní, je tohleto téma. Jo Je radiace neškodná, je ta radiace ve vesmíru, kam Vlastně se snažíme dostat. Je to něco, kde jsme schopni za podmínek, které byly dostupné v 60. letech 50-60. letech, potažmo které jsou dostupné nám, jako technologických podmínek, v 21. století jsme schopni v tom prostředí přežít, aniž by nás to nějakým způsobem jako poškodilo. A mám pochybnosti, velmi vážný, protože jsou tady informace, které jako naznačují, že v tom je tam něco nepořádku, je tam nějaký jako informační chaos. A ten informační chaos v podstatě jako má nějakou jako genezi, velmi, zase velmi podrobně to rozebírám v těch předchozích prezentacích, z toho jsem si vypučil jenom uh, ty nejklíčovější slajdy. Uh, slidy, a sice první, první věc, kterou zmíním v této souvislosti, jsou to takzvané Van Allenovy radiační pásy. Proč Van Allenovy? Protože objevitelem Van Allenových pásů je jistý James Van Allen, tady na tom obrázku. A tenhle pán je objevil vlastně při poté, co američané vyslali na nízký orbit znovu, nebo na hranici nízkého orbitu, nebo za nízkého orbitu, tak vlastně za hranice, protože už se to do, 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 nízké orbice počítá vlastně pod tu úroveň těch radiačních, takzvaných vandalanových radiačních pásů. Tak vlastně on byl ten, který se podílel na vyslání jedné z prvních sond, která dosáhla tohle, tyhle z té hranice a to je ten Explorer 1 byla vyslána do vesmíru 31. 1. 1958. No a na polobě byly přístroje které navržilo James James Van Allen Cílem mise bylo měřit radioaktivitu ve vesmíru a, a Tady jak je to vidět na tom v obrázku tak vlastně ta ta sonda nebo ta raketa Měla excentrickou dráhu Právě proto aby se zjistilo jako jaká je radiace jak Tady na této tý úrovni A pak že jaká je radiace nějaké větší vzdálenosti. No a to rozpětí se pohybilo mezi 300 až 2 a 300 km až 2600 km. A, a oni zjistili, že čím se sonda vzdalovala od Země, tím radiace narůstala až do kritického bodu. Zařízení bylo natolik vyso Jo, že to záření bylo natolik vysoké, nedo, že to mám menší, menšíma písmenkama. Tak mi to kolik trvalo, co to, jsem se to tam napsal. Záření bylo natolik vysoké, že vlastně to zařízení přestalo fungovat, že to překročilo jakýsi mes očekávaných hodnot. díky tomu vlastně tomu testování a zkoumání byly zjištěny takzvané dva radiační pásy, které dělí země kouly vlastně od toho volného vesmírného prostoru. Ve třetím měsíci roku 1959 J. James Van Allen napsal, že naše planeta je obklopena dvěma oblastmi vysoce koncentrované radiace zasahující tisíce kilometrů do vesmíru. A vychází to z toho, jenom pro pochopení, že vlastně naše planeta má nějaký ochranný elektromagnetický obal, a který vytváří jako jejsi nárazník pro záření, které přichází z vesmíru, a to záření se tam hromadí právě na těch úrovních v těch prost, v tom pásu těch takzvaných vanalenových pásů. Tento objev byl samozřejmě velkou překážkou pro astronomy. Bude, jak ono uvádí sám, a říká, bude to třeba nějak bude je třeba nějak ochránit. Lidské tělo před touto radicí, a to dokonce, pokud bychom chtěli re, regionem proletět co nejrychleji. Já to mám v červeném, tam zdůrazněný červeně, protože čas od času přijde nějaká nějaká chytrá hlava a řekne: No jasně, tak pokud jsou radiační pásy v podstatě jako nejvíce jako v, v, v té rovníkové oblasti, tak to vzali přes pole. Jo. A tam jako říkám, ale pozor, takhle se do vesmíru nelítá, no to ani nemá smysl, protože jako nejefektivnější způsob, jakým můžete odletět do vesmíru ve smyslu na oběžnou, jako z oběžné dráhy země, k oběžné dráhy země měsíce, tak použijete excentrickou sílu na oběžné dráze kolem vlastně na úrovni rovníku. Takže takhle by to mělo fungovat. A pokud byste to chtěli udělat přes severní nebo jediný pól, tak je to energeticky mnohem víc náročnější. Neříkám, že by to asi nešlo, ale vyžaduje to mnohem, mnohem víc energie, což z hlediska toho, že potřebujete zase velká loď, infrastruktura pro lidi a tak dál tak je to zase o něco složitější. 12. Měsí, ve 12. měsíci roku 1961 James Van Allen publikoval další článek, který navazoval na to předchozí zjištění. Ten v tom článku uvedlo že je to nebezpečná zóna, že je země zahlena smrtícími pásy radiace a doslova píše, vzhledem k velké propustnosti vysoko energetických protonů, je jejich efektivní odstínění v současné době i blíže, že k budoucnosti zcela za hranicemi našich technických možností. Všechny pokusy o kosmické lety s posádkou se musí vyhýbat těmto dvěma radiačním pásům, dokud nebudou vyvinuty odpovídající prostředky k jejich ochraně. A toto se napsal v časopise, který je nějak... mám za to, že je velmi uznávaný, a to je časopis Space World. Téma nebezpečné radice bylo na přelomu 50. 60. let široce diskutováno i v populárně naučných televizních pořadech, což je vidět tady na tom snímku v pravodole, že to bylo nějak jako pro nějaký vysokoškolských studenty nebo něco takového a zaměření. A bylo jim to vysvětlované, jak takhle to funguje a tohle musíme zvládnout. A dokonce tehdejší americký prezident JFK to uvedlo jako jedno z klíčových jako, jeden z klíčových úkolů, který je třeba jako zvládnout po technický vědecký stráně, on se vybízel k tomu, aby se tak stalo. A co je velmi zajímavé, že i přesto, že tady bylo jako jasně deklarováno v 50. letech, že je to problém, tak tady hledáte časové, jako velmi ve můžu vám ukázat, že ten problém, jak si má zvláštní život. A sice do roku 1968, kdy měli oficiálně, a pardon, dokazu na nesprávný obrazovce, kdy měli poprvé američané vycestovat do vesmíru, to znamená že v rámci mise Apollo 8, měli obletět, obletět měsíc, tak to téma bylo diskutováno jako velmi nebezpečné. To znamená very dangerous, jak je tady napsáno právě na základě všech těch zjištění a studií, které do té doby byly, byly k dispozici. Od roku 1968 do roku 1972 bylo deklarováno, že to téma jaksi není not dangerous, to znamená, není to nebezpečné. To je přesně to období, kdy lítali minimálně, jako je to to období, on to možná nemá tak pevný hranice, ale aspoň ne tu hranici za rokem 1972, tak že to bylo to přesně to období, kdy lítali, měli lítat mise Apollo 8 až 17, jak jsem říkal. Jo. Tadyhle mi někdo říká, polární oběžná dráha je zcela běžná, ale pozor, polární oběžná dráha je zcela běžná pro sondy, ale ne pro, jakože potřebuješ odstartovat do, jako na oběžnou dráhu k měsíci, s tím bych byl opatrný. Jo, protože pokud by to tak bylo, tady reagu na roba, kdyby to tak bylo, tak samozřejmě se to jako úplně nabízí a divím se, proč by to do těch plánů, které jsou normálně k dispozici, nezahrnuli. Ale oni to vždycky kreslili na těch schématech, které jsou normálně dohledatelné na internetu, tak to kreslili tak, že to je jako zrovníkový. Jo, že to je po rovníku. Takže přesně do toho největšího marastu. Dokončím tuhle ten slide. Tenhle ten pán pro NASA dělal takový jako, že populárně naoční povídání, který souvislo se záměrem, to bylo na přelomu tisíciletí, byly jako velký plány, jak se člověk dostane na Mars a že to dokonce bude mít vyšší prioritu než cesta na měsíc, což mi přišlo velmi kuriozní, ale bylo to tak prezentovaný, prostě jako investujeme obrovské prostředky na to, aby jsme se dostali na Mars, protože ten je pro člověka mnohem zajímavější tím, že je jako z hlediska podmínek víc příhodný než měsíc. Takže nemá smysl. A jo, takže nemá smysl jako ztrácet čas měsícem honem na Mars. Tak on tady vykládal, vykládal v takovým kratičkém videu, že jako super, ale vlastně je třeba Což bylo velmi zajímavé v roce 2001 to bylo publikováno, že by bylo dobré, aby předtím, než člověk vycestuje do vesmíru, aby se provedly veškeré nutné testy na vliv radiačních nových pásů jak na přístroje, tak hlavně na biologický materiál, to podažbu na lidi. Já jsem říkal, a počkej, ale moment, tak co jste dělali posledních jako 30-40 let? Jo, co jste dělali od 60. let? Jako, kde jsou ty informace o vlivu radiačních pásů před rokem 68, po roce 68, to znamená během letu Apollo, a potažmo dál? Jo, protože aspoň když nebudeme říkat, že lidi lítali do volného vesmíru, tak minimálně se posílají sondy a ty sondy aspoň to tak vypadá, že vykazují nějaký data. Jo, to je Samozřejmě taky jako téma samo o sobě Tak Jo Děkuju Já děkuju, protože jsme zhruba uprostřed prezentace Takže chci poděkovat všem, kteří přispíváte na dnešní vysílání, kteří podporujete ne na universe Nade jsou qr kódy jak am, Prozba pro a výzva všem, kteří jsou tady třeba noví a abyste podpořili dnešní vysílání, pokud se vám líbí a dali, dali i třeba odebírat palec nahoru a všechny ty zvonečky, aby vám nic neuniklo, protože tenhle ten týden to bude hodně nabitý dneska je to první vysílání ze série, asi ze čtyř vysílání, ze tří nebo ze čtyř vysílání, který do konce tohle z toho týdne do neděle proběhne. O tom se ještě třeba můžeme zmínit, ale už teď, co je to ve vysílacím plánu na Suenay Universe, na YouTube kanálu Suené Universe, takže si tam můžete zaškrtat, aby vám přišlo zavčasu oznámení. Budeme se tady bavit o telepatii se zvířatama, budeme se tady bavit o... Zkusím, jestli stihnu dát dohromady, do pátku bych chtěl zkusit dát prezentaci o kruhu já v obilí vlastně v rámci roku 2023. Trošku připomenout některé základní premisy o tom, jak ty věci fungují. A pokud by to nevyšlo, tak se to posouvá na nejbližší možný další termín. Nicméně prezentaci určitě udělám. No a určitě přijde Jarek a budeme se bavit o samorajských mečích. Možná, jako si řekne, samorajský meče a na tomhle na kanálu. Hele, je, dlouho jsme to diskutovali, řekli jsme, pojďme dát něco nového, jiného, jako trošku z jiného ranku, zajímavého. A věřím, že, že zaujme. Tak, takže. Tolik internetu, a teď by to mělo. A, ah, takhle by to mělo fungovat. Takže budeme moc rádi, když nás podpoříte odběrem, palcem nahoru, a příspěvkem, protože vaše energie a moje energie, pojďme dělat výměnu. Je to prostě vzájemný flow. To, aby to mohlo fungovat, jako je odvislí od vašeho zájmu. No a samozřejmě jeden ze způsobů, jak můžete tvořit zájem, je být součástí této tý úžasné akce, která už to bude za pár měsíců, už, to, už jsme září, říjen, listopad, to je za tři měsíce, to je za méně než tři měsíce, protože je to už 17. listopadu. 17. 11. A jak vidíte na, na grafice, tak máme tam velký výběr přednášejících a hostů a spousta z nich, samozřejmě většina z nich bude přítomna fyzicky. Takže vás tímto velmi srdečně zvu a za sebe i za kolegy, kteří už chystají své prezentace a budeme o tom ještě určitě mluvit s Jarkem a s dalšíma, s Alex McKenzie a Honzou Procházkou a Petrem wachlerem a dalšíma a dalšíma, kteří se na vás moc těší a já se těším na vás, že se opět po roce potkáme na této velkolepé akci. Jenom připomenu, že vstupenky jsou prodej. Aktuálně zbývá posledních 100, pokud vím, 111 židliček. A mizej. A já za to jsem velmi rád, za to moc děkuju A pokud si všimnete, tak tady hele, máme takový nenápadný slovový kód pro ty z vás, který by chtěli získat nějakou výhodu. Takže pro vás, kteří se dneska díváte, tak máme tady slovový kód IT.6. A můžete navštívit stránky www a, www. a. tam dám. Já se tam. Jejda. Takhle. Aha. To dlouho neovládá tak jsem se nebyl Moc pomoci za tlačítku je wwwufo nebo bez pomočky funguje to v obojí A to, to je to je vedlejší pomočka pomočka na pořád to funguje wwwufo A tam najdete stránku kde si můžete stupenky koupit na SMS portál SMS ticket Jinak ještě krom toho když už to zmiňuju tak 14.9 v Praze 14.9. v Praze tady bude další setkání Přátel Suena Universe a tam, pokud vím, jsou poslední čtyři stupenky. Takže rychlejší vyhrává. Jo, to znamená, kdo chcete se osobně setkat ještě před konferencí, tak přijďte 14.9. je to ve čtvrtek a budeme zase v literární kavárně Blatou, který v centru Prahy kousek od náměstí Míru. Pojďme, pojďme dál, Pojďme se vrátit zpátky do vesmíru. Co je hodně zajímavý jsou vlastně ty vesmírní agentury, které v tom takzvaně lítají. Jo? Doslova. Jedna zajímavost, na kterou mnozí upozorňují, že podívejte se na ty jejich loga. Je to fakt jako, když se na to podíváme důsledně, tak co tam jako nejvíc křičí. Jo? schválně, jak se říká, první, kdo si toho všimne, tak má zlatýho bludišťáka. Jo, takže chvilku počkám. Všimněte si, prostě je tady několik světových agentur, samozřejmě tady je ta indická, o které dneska ještě bude řeč. Máme tu nejprofláknutější NASA, ale prostě ruská. Všechny mají něco společného. Jo, prostě ve všech najdete, tyjo, tak pardon, tak ESA snad nějak jako pokulhává. Ale jinak ty ostatní to tam tak nějak jako mají. Uh, takže 5, 4, 3, 2, jedna Tak, teď to řeknu. Všimněte si toho písmené V nebo toho té šipky. Oni tomu říkají vektron nebo vektor. Jo, to znamená, tenhle ten symbol V, je tady, tady v různých variantách, tak se opakuje ve všech těch, ve všech to je ta to šipka červená, tady to dokonce taky rozkosmos, ruská vesmírná agentura to má taky indická úplně v podstatě stejný. Jak se, nejsem si jistý, jestli to je třeba jestli to je japonská, jestli to říkám správně, tak tady ten vektor je taky, nebo ten vektor je tam taky. Tady to, je to přímo v tom nápisu asi, to znamená as to, to Ačko je stejně protáhlý. Space X tam bych řekl, že to je ta, ta šedá linie, jako naznačuje tu samou věc. CNSA, to, to bych řekl, že to je ta čínská vesmírná agentura, tak tam je to úplně jak pěst na oko. Tady to doloro, tam by to chtělo trošku pátrat, ale možná bychom našli, jako že tam je to nějak zakódovaný v tom prapodivním lechoběžníku USA teda nevím, tam to nějak jako nevidím, když tak mi někdo pověstě No a co, co nes, tak tam je to jasný, tady ale to v této té šipce. Schovaný. Takže eh, zajímavost. Proč se všechny vesmírní agentury odkazují ke stejnému logotypu? V podstatě, jo. Varianty, ale ten, základ, ten základní symbol je u většiny ať jsem korektní, kromě ESA, tam to já nevidím, a což je Evropská vesmírná agentura, tak máte ten symbol. Jo, proč jako nějakým způsobem je to provázaný a samozřejmě zazní to tady, oni spolu, spolupracují. I když politicky třeba tady so, sovětská, nebo pardon, ruská a americká agentura jakože jsou na ostří nože, aspoň pro, protože spolu teď vedou jejich političtí lídři jako jakési techtle mechtle se zbraněma v ruce, tak spolu jakože oficiálně ne úplně mluví, ale vlastně v zákulisí stejně spolu jedou jako na jedné lodi. O tom by se dalo vyprávět dlouze a intenzivně. Je to třeba vidět, to zazní i v tom jednom slajdu na konci u té indické agentury, kde je jasně řečeno, my spolupracujeme s USA. Je tam spousta otázek, proč to takhle mají, proč je vlastně jako na jednu stranu spousta že a na jednu stranu vlastně si dávají jako jasně najevo, ale my spolu nějak jako pečem, ale na veřejnosti se tváříme jinak. A otázka, která byla položena kdysi, myslím, že to je 5-6 let stará věc, možná už 7 let, ten čas letí docela rychle, ale velmi živě si to vybavuji když se to objevilo na internetu a začalo to kolovat a vedly se diskuze o tom, co ten Bas Aldrin teda doopravdy řekl nebo neřekl a jak to teda myslel. A popravdě řečeno, nedalo mi to, když jsem chystal tuhle prezentaci, jak jsem se znovu zeptal naší překladatelky Zuzky a říkám, prosím tě, je tady to video, dal jsem mi to celý, přesně tak, jak to dávám vám, tadyhle si to můžete otevřít přes ten QR kód, nebo to najdete na nastup.cz, odevřete nastup.cz, nastup tam ty videa jsou, všechny videa, které já používám, tak já si zálohuju, většinou se jako 90% si zálohuju, právě pro případ, že by to někdo někde smazal, nebo nějakým způsobem upravil, aby byl k dispozici ten, ten zdroj, který jsem použil. Takže když to otevřete přes ten QR kód, tak si to můžete sami poslechnout, pokud rozumíte anglicky. Klidně mi napište do komentářů, beru to jako fair, jako dialog o téhle věci, jaký vy tomu přikládáte význam. Můj, moje interpretace je následující, a to teď tady s dovolením ocituju, a takhle mi to, jako i Zuzka říkal, ono se to takhle dá přeložit. Prostě ano, takhle to zní, takže ta sločina, ta holčička se ptá uh, baze Aldrina, proč jsme tak dlouho neletěli na měsíc? A, a Aldrin na to odpoví, odpoví v tom smyslu. To není otázka osmileté dívky, to je moje otázka. Já to, chci, já to chci taky vědět. Já si myslím, že vlastně vím. A protože jsme tam neletěli. On my jsme tam On říká My jsme tam neletěli Bylo uh, bylo by do, dobré se ptát Proč se Tak nestalo Proč se to nestalo Peníze jsou dobrý důvod A Pak to ještě nějak jako různě okecával ale řekněme ta nosná myšlenka aspoň z mého pohledu je Že opravdu řekne My jsme tam neletěli A samozřejmě uh, Byla Velmi si to vybavuju když se to Stalo když to on to takhle Publikoval a šířilo se to nějak jako tím undergroundem a uppergroundem a mainstreamem, tak byly hned jako interpretace, ale on to takhle nemyslel, on to myslel jinak a vlastně Jo, občas mě fascinuje, jak spousta lidí jako má představu o tom, co ten člověk jako chtěl říct a myslel to. A, jo, a snaží se tomu jako vložit nějaký výklad, který by pro případě, že by řekl to, co řekl, a řekl se to, jako vzalo se to doslova, tak by to bylo natolik kontroverzní, takže řeknou, ale ne, on to tak nemyslel. Uh, nechám to na vás, podívejte se na to. Moje interpretace je to, co vám tady překládám, ale prostě můžete, můžete říct, že neumím anglicky, což jako pořád říkám, ale někde to považuji za zázrak, že ty angličtiny rozumím. A což vlastně děkuju, protože bych tady nemohl nic prezentovat. Další zajímavý člověk, který, aby to nebylo jenom o Američanech, ale bylo i to o tom řekněme té druhé straně s tom sovětským svazu. Další člověk, který je bývalý astronaut, nebo aby byl korektní kosmonaut, Tak to je Igor Petrovič Volk, který prohlásil v jednom rozhovoru, že nikdy jsme neletěli do vesmíru. A vysvětluje to. korek. Kodex cti brání kosmonautům mluvit o tom, co se děje ve vesmíru. Oni prostě ne, nemají o čem mluvit. My jsme ve skutečnosti ve vesmíru vůbec nebyli. Pokud vám někdo tvrdí opak, tak? Že. A v jiném, jiném rozhovoru vlastně vysvětluje, že ti myslí, že nebyli jsme jako ve vesmíru dál, než za, ten, za tím radiačním nebo pod hranicema toho radiačního pásu. On tím nemyslel jako, že by nebyli vůbec, ale že vlastně jako do toho volného prostoru za hranice radiálečního pásu jsme se nedostali. Opět odkazuju na video, který říkám to narovinu, je to vystřížený ten, tenhle ten citát z nějakého jiného, od nějakého jiného youtubera, který to použil jako argument, že země je placatá. Tady já se zatím stále nestodzožňuji, já pořád mám radši tu kulatou, nebo to je geoid, ale neberu nikomu jako tezi o tom, že to je jinak. Prostě mě vyhovuje tahle ta varianta, někomu vyhovuje něco jiného. Na tomto sdělení to jaksi nemá vliv. Jo, je to pořád jako z hlediska kontextu, jestli je placatá nebo kulatá, je to jedno. Prostě on mluví o tom, že se nedostali za hranice van ale nových pásů. Takže pojďme si ještě pro úplný ozřejmění, jako vysvětlit, co je ta nízká, ta nízká oběžná dráha. Co je vlastně to, kam se dneska lítá a to se říká naprosto běžně. O, prostě naše no, americká vesmírná stanice nebo mezinárodní vesmírná stanice ISS se pohybuje na takzvaném nízkém oby, na nízké oběžné dráze. To je ta dráha, kterou teoreticky, pokud to tam skutečně fyzické umístění což by bylo taky na samostatný téma, a, tak a, můžete tu stanici pozorovat. Existuje dokonce nějaká aplikace do mobilu, kdy vám to ukáže tehdy a tehdy uh, to je, se to pohybuje tam a tam a můžete se na to dívat dalekohledem. Jsou nějací nadšenci, kteří to takhle viděli. Viděli, že tam něco takového, jako ta mezinárodní stanice je, ale aby byl korektní, jsou taky nadšenci, kteří říkají, že je to všechno jiná, taká že ať tam lítá, co tam lítá, nejsou tam ty lidi ty lidi jsou na zemi a zase bychom se tady bavili o nějakém hoaxu a švindlování s nějakýma filmovo-trikovejma a Mimochodem vlastně jsem o tom měl samostatnou, kdysi samostatnou prezentaci, že ISS Hoax, myslím, že se to jmenuje. Nicméně zůstaňme u toho nízkého oběžné, tí nízké oběžné dráhy. A sice a, nízká oběžná dráha Země je druh oběžné dráhy planety Země. To znamená, je to, ten, a, ta, je to ta dráha obletu Země, se nachází ve výšce mezi 160 až 2000 tisíci kilometry nad povrchem. Z pohledu lidské činnosti je nízká oběžná dráha naším hlavním působištěm. Jo, veškerá lidská činnost je směřována právě na to, takzvaně, to je zkrátka LEO, a do 400 km, což je střed, což je tam vlastně tady na tom obrázku, je ta, ta středová čára v tom žlutém poli. Leo je stále v dost silném geomagnetickém poli a je tak chráněna před radiací vesmíru, protože tady hlens za tou čárou to už začíná silný radiační pole těch van lenových pásů. 14.9.1966 nejvyšší dosažená vzdálenost je oficiálně deklarována jako 1387 km během mise Gemini 11. Potažmo bychom mohli ještě, ale to je myšlenost Gemini, jako že dvoučlenná posádka se dostane do takovéhle vzdálenosti. A z hlediska nějakých sond, tak určitě můžeme mluvit o tom Explorer 1 a další sondy, které by měly vlastně normálně cestovat vesmírem a, a posílali jsme na Pluto a na Mars a všechno. A to je prostě jaký samostatná kapitola, jak to je teda do pravdy a co všechno je jako reální a do jaké míry jsou některé informace zatajovány nebo upravovány pro veřejnost. Um. Takže tohle je nějaký ten, ten žlutý pás vlastně kolem té naší planetky, to je to místo, kde se v e, současnosti pohybují. A e, je velmi zajímavý, že i v rámci tý, a toho projektu Artemis, a ještě o tom budu mluvit, tak je tam jasně deklarováno. První fáze je, je, jako se rozvinout své technické dovednosti na LEO, na nízké oběžné dráze, a to je vlastně to, co deklaroval, myslím, že dokonce prezident, americký prezident Biden. Co je hodně zajímavý v souvislosti ještě s tím tou takzvanou Leo oblastí, tak je zmínka o prvním výstupu člověka do volného prostoru v rámci této, toho, pásu, Leo pásu. A tím úplně prvním měl být 18.3.1965 Alexej Arkhipovič Leonov, to má sovětský kosmonaut. Američané byli bohužel pozadu, ale rychle to dohnali, takže 3.6. ho následoval, 3.6. téhož roku následoval Edward White, který je zde na obrázku, přátelé. Právě v, projev, v rámci projektu Gemini, pokud se nepletu, a prosím pěkně, odkazuju vás na video, abyste věděli, že si to projeli, je to na náš uložený pod tímhle tím QR kódem. A najdete přesně celou tu sekvenci, z já jsem si vypočítal tyhle ty listy dva záběry. A, a, co vám k tomu akorát řeknu, tohle video je totálně jednoznačně podvrh. Ale je prezentovaný jako oficiální, že to takhle se to událo, ale ukážu velmi rychle vysvětlím, proč si myslím, že to je podvrh. A je to o, jednoduché a prosté. A sice tadyhle máte, že vystoupí z té lodi, tadyhle jakože pluje prostorem, jakože tam nějak s tom jako se plácá, manévruje. A v jeden moment udělá něco takového typicky amerického, by se řeklo, jo? že prostě udělá jakési americké gesto, jakože takzvaně zasalutuje do objektivu, to ještě přiblížím, aby to bylo všem, doufejme, jasné a zřejmé. Můžete si ověřit, že to tam skutečně udělá. A dokonce to udělá tak, že najednou jako otočí tu přilbu. Ta přilba se otočí, to znamená, tak to udělá pohyb na kameru a levá ruka se zvedne a a zdar. No a v čem je problém? Je to totiž poprvé a naposled co. V historii skafandrů existoval, existoval uvozky na začátku, na konci, existoval skafandra který měl otočné hledí. Nikdy předtím se to nestalo a nikdy potom se to nestalo. A berte to opravdu s nadsáškou, protože něco takového jako skafandr s otočným hledí a jako v tom světě vesmírního průmyslu neexistuje. Jo? Jak byste to udělali? Museli byste mít něco nasazený na hlavě, aby se vám to jako opravdu otáčelo. A nic takového se nedělá. To myslím, že nemají ani ty nejnovější skafandry tam to řešit tím, že mají prosklený, co nejširší prosklený hledí, ale rozhodně ne to, že by mohl s tou přilbou otáčet. Jo, takže z toho o, lze velmi jasno i usuzovat, že to podvrh. A dokonce je to ještě uvedeno tak, že ty skafandry, které oni měli k té době dispozici, tak skutečně nebyly navrženy tímto způsobem. To znamená, nebylo to možný Jo, to znamená, tenhle ten záběr, ta celá videosekvence, která tady je jenom představená jedním snímkem, tak tam vidíte krásně, jak hlavu otočí a pak ji zase vrátí zpátky, tak je to našvindlovaný jestli to udělali ve studiu celý, jako že to udělali, natočili a pak tam dodělali to pozadí té planety Země, nebo jestli to je nějakou postprodukcí naanimovaný, nevím. Jo, ale rozhodně jako to není něco, co, byste mohli co by se dalo reálně natočit ve vesmíru. Nebylo to jako technicky proveditelné. Takže to je jenom jako náznak toho že se podvádí za všech okolností a všude nejenom to že při letech na měsíc ale i na nízké oběžné dráze Že se podvádí i při v současných misích Což já jsem třeba si říkal dobře tak Sfalšovali Mise na měsíc protože to bylo problematický protože tam byla prostě obrovský politický tlaky Protože tam hráli nějakou roli mimozemštěni A tak dále a tak dále prostě těch důvodů by se našlo Spoustu tak sfalšovali ledna měsíc. Ale prostě to, co se děje na oběžné dráze kolem země, tak to je prostě jako, jako co? No, tak to není problém. No, jenže se ukazuje, že to není pravda. Že i tady se podvádí, tady se lže, i tady se dělají triky, filmařské triky, i tady se prostě dělají věci, které. Jako dávají ten otazník a proč jako proč neukážete jaký je skutečný vesmír Proč nám lidem neřeknete jako co tam skutečně děláte proč nám vykládáte spoustu takových blbostí? Jo proč Vlastně uh, To jsou herci že jo? to jsou nejlépe placení herci to jsou lepší herci než pomalu k volivoru Nevím jestli jsou dobrý jako řekněme z hlediska nějaký vnitřní exprese jako by se řeklo že Se líbí to přirovnání který a jako, že jsou takzvaně ze Shakespeareovských školy, jo, že jsou, vám to je hodně asi spíš jako americký a britský jako přístup, jako, že herci jako, mají jako hluboký, a, jako nějaké, že to je znám jak nějaké hlubší kvality, ale rozhodně jsou to herci, který jako, nebo jsou to lidi, kteří jsou ochotní prostě hlát, jsou ochotní něco předstírat, aby vytvořili jakousi iluzi pro nás, pro širou veřejnost. A to, co dělají v reálu, jako kam se dostanou nebo nedostanou, to těžko říct. Jo. No, dostáváme se tak přesně v polovině jsme těch 40 slajdů, který pro vás mám, dostáváme se k samotné mise Artemis. Ta předehra pro mě je důležitá, abyste pochopili vlastně ten kontext, proč do, no, do toho neustále šiju, proč neustále se to trefu, proč neustále kladu ty otázky, které ve mně zůstávají, které v podstatě jako nejsou vysvětlený Jo, a veřejnost to, to jako přejde, to mlčením, protože je to pořád to samé, je to pořád dokola, nic nového se neděje, ničemu jako zvláštnímu se tam ne, jako, nemáte šanci jako se přičichnout nebo nějakým způsobem se tím konfrontovat. Aspoň tak se to jeví, Jo, a když nemáte tu optiku, že byste to důsledně sledovali a důsledně se tomu tématu věnovali, tak v podstatě na to nepřijdete. Není tam ten otazník. naopak si pak říkáte, proč někdo vykládá takový věc, jako že to není pravda. Jo, protože prostě to nevěnuje to tolik té pozornosti. Začneme slajdem Artemis 1, to znamená mise, která proběhla teď na konci minulého roku která je prezentovaná jako velmi úspěšná. Přičemž mise Artemis 1 jako její primární cíl je o ověření tele, štítu. To znamená, tadyhle s mimochodem jako docela vtipná věc, kterou jsem, na kterou jsem už i upozorňoval, myslím, že v nějakých předchozích prezentacích. Všimněte si, že ta raketa vypadá v podstatě podobně Jo, a Steven Green na to říkal taky všimněte si, že ta raketa vypadá v podstatě stejně jako rakety, které byly použity v rámci misí Apollo. Jediný rozdíl je v tom, že tahle sta je tlustší a má ty přídavné, rakety. Jo, tady je zleva až zprava. Jinak na vrchu je ten velitelský modul a v podstatě jako ta celá koncepce té rakety je stejná. A jediný, co ještě další, jako je jako trefná poznámka, ano, jsou tam sofistikovanější výpočetní technologie, sofistikovanější počítače a nějaká jako, jako, vyšší technologie, ale jinak je to, asi bych to přirovnal, kdybyste namontovali do Trabanta jako nejnovější počítač. Jo, tak prostě ano, v době Trabanta měli, byste měli jako nejchytřejší, by byla nějaká kalkulačka, tak byste měli Trabant s kalkulačkou. A dneska byste mohli mít Trabant, ale mohli byste do něj nainstalovat nejsofistikovanější smartphone. Nebo dokonce několik smartphonů, desítky smartphonů. Na každou věc byste mohli mít jeden smartphone. A tak nějak takhle by se to dalo přirovnat. Jo? Prostě není tam žádný jako technologický zásad, jako zásadní technologický progres. Ještě možná bychom se mohli dohadovat, jestli, jaký paliva použil, jako, ale v podstatě to, je to furt nějaká chemická reakce, která způsobuje hoření a vytváří to ten plamen, který dělá ten tah. Vrátím to zpět přímo k Artemis 1. Na polobě lodi má být figurína, která bude sbírat, nebo měla sbírat data o působení radiace ve vesmíru. Opět vracíme se k tématu radiace. Opět se řeší, je tam radiace. Ale říct, že to stylem van aluminový pásy v zásadě nejsou problém. Protože pokud by to byly problém, tak vlastně by nebylo o čem se bavit, jo? A tady mimochodem jsme se dohodovali o tom, já, pardon, to ukazuju na nesprávném zase v obrazovce, A, tak bavili jsme se o tom, jakým způsobem se lítá do vesmíru. Jo? Tady někdo říkal, Robo říkal, no, teď by mohli letět přes rovník. Tady si můžete všimnout že opravdu nelítají přes rovník že opravdu Pardon otočil jsem to Že lítají opravdu přes rovník jak jsem jak jsem zmínil Že tady se odstartuje tady to krásně vidět odstartuju blízko rovníkové oblasti udělej oblet A vystřelí je to jako systémem praku Nikoli že by letěli Na severní nebo jižní pol kde je snížen by podle té teze Ovan ale pásech měla být snížená radiace a bylo by to bezpečnější. Takže nic takový se neděje, prostě hezky po a šup a prostě takový je roztočíte, roztočíte prak a vystřelí vás to ven. A stejný, stejným způsobem je to řešený i pak při návratu tady z měsíce. Takže pokud by ty Van Allenovy pásy jako nebyly problém, tak proč byste to řešili? a pokud jsou problém, tak byste to měli řešit, ale v současnosti se o nich zase nemluví. Jo? Když bych vrátil zpátky ten slide, tak ten kluk v roce 2001 říká, Van nové pásy jsou problém. V rámci mise Artemis, misí Artemis se o Van Allenových pásek vůbec nemluví. O, ve o radiaci ve volném vesmíru se nemluví. Jo, takže jako, co to je za hru, jo? Je to problém, není to problém. Je to problém, není to problém. Je to problém, když se to politicky hodí, a je to, není to problém, když se to politicky nehodí. Tak řekněme, že mm, tahle věc odstartuje do vesmíru, že start je úspěšný, a letíme k měsíci. A nejenom, že letíme měsíci, my už jsme u měsíce. Jako proskakuju v čase. A tohle jsou první záběry, které posíláme na planetu Zemi. Takže, moji milí, tadyhle máme krásnou fotografii našeho hvězdoletu, našeho stroje, který, aby všichni věděli, jak to vypadá, A že to má všechny ty šroubky a matičky a že se to nerozpadá. A zabírá to minimálně tak jako menší polovinu záběru, tak. Byste měli krásný přehled. No, máme tady měsíc, a tadyhle v dálce se schovává naše planeta Země. No, a jinak je tady černo. A já vím, že jsem v tom jako šílený rejpala, vždycky se najde nějaký fotograf, který řekne: Ne, to nemůžeš, to prostě nejde, da. A já říkám, kde jsou ty hvězdy? Kde je ten vesmírný prostor? Jo? Kde je prostě to, to v okolí. Jo. Stačí koukat na oblohu a vidíte, jako když budete někde, kde není světelný smog, tak vidíte spoustu hvězd. Hvězdnou, prostě mračna vidíte a, mračnou dráhu, vidíte to. Vidíte to, je to vidět. A ano, dobře, rozumím tomu, že existuje něco jako expozice, že existuje něco jako rychlost závěrky, protože tady filmuju a a občas i fotím, tak jako vím, že tady jsou tyhle ty parametry, které ovlivňují fotoaparáty a že samozřejmě taky záleží, jak máte kvalitní čip, dneska čipy, dneska se nefotí analogově, ale kdybyste analogově, tak byste, jak máte fotocitlivý materiál a tak dále. Tohle jsou určitě důležitý parametry. A ano, ale Otázka zní proč do dneška nikdo nevyslal na oběžnou dráhu jako jediný fotoaparát který by Byl tak minimálně tak kvalitní jako aspoň oficiálně já neříkám že je tam neposílají ale jenom Říkám že to co nám dávají k dispozici to jsou prostě To je Bčko no to není Bčko to je Zko Aspoň tak kvalitní vodák jako máte ve svém mobilu jo? Protože ve finále tohle já vnímám, že tohle stav fotografie je normálně kompozice. Jo? To je složený z několika věcí. Jednak tadyhle máte nějaký zvláštním způsobem nasvícený ten modul. A nevím, jak to jako světelně koresponduje s tím měsícem, v podstatě on mě nedá odhadnout. A, a, ten měsíc je v podstatě jako šedá, šedá taková jako rozplizlá něco. Tady hlens jasně ostrou hranu, znamená, nemá to žádný horizont. Je to pomalu, jako kdybyste to vzali podle, ve Photoshopu podle nějaký, nějaký křivky. Jo, není tam žádný přechod. Jo? To, je to jako kdybyste šli do Photoshopu, namalovali tam čáru a teď by řekli, že tady to bude černý a tady to bude bílý. Prostě ostrý přechod. Jo? Kdybyste si s tím chtěli vyhrát, tak byste aspoň udělali nějakou, že tam je nějaká prolínačka, je tam přechodová fáze, nějaký lehký gradient, že to jako se to propíjí ten prostor, protože tak by to světlo zafungovalo. Na hraně, na hraně se světlo prostě láme. A to bych řekl, že funguje i ve vesmíru. Můj skromný odán možná se pletu, ale prostě nikdo jiný to, než se to neviděli. Jo. To je mimochodem taky jako důležitý aspekt. Prosím vás, občas mě někdo tepe za to, ale jakože nerozumím tomu, jak funguje fyzika ve vesmíru. Já říkám, a na základě čeho vychází, že to funguje jako jinak. Jo. Čímž to neschazuju, že by to nemohlo fungovat jinak. Ano, klidně to tak může být. Ale jediný relevantní zdroj, který máme dispozici, který nám je předhazovaný, je NASA. A tam to prostě končí. Jo? A novináři, prostě, který by měli být jakože ověřují si, zdroj, ověřuj si zdroje, ověřují si zdroje, ověřují si z více než jedno zdroje, tak nemáte šanci. Prostě všechno, co souvisí s měsícem, je verifikovaný přes Ameriku. Jo? S tím Ruskem je to nějaký jako prapodivný. Rusové mimochodem, poslali teď nedávno nějakou po dlouhý době nějakou sondu na, na měsíc a prej jim to tam havaroval Tak se s tím taky jako ano, připustili něco, jako, že tam něco poslali a mu se s tím nechlubí. Takže o tom teď ne, jako nemám co víc říct, ale jenom to přidávám k dobru. Takže tady máte takovou si prapodivnost. Další prapodivnost je s, s tou planetou Zemí. To už se jednou řešilo, a jako poměr velikosti měsíce versus velikost země. Jo. Jestli z povrchu mě, zem, měsíce můžete vidět zemi, asi tak, jako kdybyste viděli, když se díváte ze země na měsíc. Jestli to funguje jako obou směrně. A někdo to trefně poznamenal, že takhle jako ta fyzika není a že vlastně ten, ta zemička by bude z, po, jako z hlediska a, a měsíce jako opravdu maličká a důvod, proč my vidíme měsíc velký, je, protože my máme atmosféru a funguje to jako zvětšovací sklo. Proto někdy dokonce vidíte měsíc jako obrovský. A někdy zase je menší. Ale dělají to vlastně ty plyny, nejspíš to dělají ty plyny, které jsou vlastně v té atmosféře a i vzdálenost země a měsíce od sebe. To taky určitě hraje roli. Takže tohle, to, tohle funguje, ale nefunguje to takhle jako, jako jo. Spíš bych řekl, že jestliže a teď to je jenom jako nějaká jako moje úvaha na hlas je, že jestliže ze země to funguje jako zvětšovací sklo, to znamená měsíce jeví z našeho pohledu, že je větší než, než jako reálně třeba je tak bych řekl, že obráceně by ta lupa měla fungovat, že to bude zmenšovat Jo? A existují, existují jako vtipné fotografie, kdy jako astronomové řekli, hle to jste jako na, NASA trošku přestřelili. Jo? A oni pak řekli, no ano, přiznáváme, to zase ta fotografie je sfalšovaná. Jo? A pak museli přiznat nejenom jednu, druhou, třetí, čtvrtou. prostě udělali kompozici, že mají, myslím, že to byl nějak že záběr z povrchu měsíce, jakože z povrchu měsíce a teď tam byla země koule a teď to byla, byla obrovská. A teď to jako bylo, působilo to samozřejmě impozantně, do časopisů a do tiskovin, ale nemělo to nic, nic společného s nějakým jako reálným, nereálnýma proporcema. Takže to jenom dávám jako k dobru, že bacha na to, nenechtme se jako uchlácholit tím, že, že to je takhle klidně namalovaný. za mě tohle prostě fotka, to není fotka, to je jako velmi, velmi trapná fotomontáž Photoshop na 5 minut. No vezmete tuhle tu věc, kterou budete mít vysofocenou, někde vezmete maličku země kvůli, střechnete tam takovýhle šedivý kus a dáte to pro pozadí. Šikovný photoshopper nebo někoho, kdo s grafickým editorem pět, dobře, deset minut práce. A ještě se u tom můžeš šťouchat v nose. Co je zábavnější je tahle ta fotka. Já jsem totiž hledal, Hledal jsem fotografie, které byly pořízené během mise Artemis. A čekal jsem, že když pošlou miliardový projekt, miliardový v dolarech, na oběžnou dráhu kolem měsíce, tak se budou chtít jako vytáhnout, jo? že řeknou, hele, poslali jsme automatizovanou sondu, super, a tady máme nádherné fotky, něco, co jste ještě předtím neviděli. Jako v dobrém slova smyslu, prostě chceme se předvíst. Jenže ten výsledek je z mého pohledu asi vlastně jako směšný. Ten výsledek je hrozný, je příčerný. Jo, a A teď si jako říkáte, uh, moment, tak třeba jsem uh, Jako našel jenom blbou fotku, jo může se to stát. Ale ukážu vám za chvilku na mm, obě, dva slidy, že ne, že to je jako reálný zdroj. A že takhle to tam jako nasad prezentuje. A když mi někdo najdete jinou fotografii, já budu velmi rád. Jo? Nejsem proti tomu. Jo? Prostě pokud ukážete, že existují jiný lepší zdroje, jsem s tím, můžeme se o tom pobavit. Já, pardon, předbíhám. A, takže tadyhle ta, ta fotka, já zase uvádím zdroj, abyste si to mohli ověřit, že jsem to vzal. A, tak ta fotka byla pořízená 25.11.2022, kdy Artemis, de, jako ta loď Artemis 1 byla nejblíže měsíci, což byla snímek pořízený ve výšce 128 km nad povrchem měsíce. Z mého pohledu tahle fotografie kvalitativně připomíná fotografie z 50. a 60. let. Za chvilku vám ukážu, proč si to myslím. Pro srovnání. Takže si to zkuste jako vrej trošku do paměti abyste si to pak jako dokázali položit vedle sebe ve své fantazii. A co je naprosto, Jak jsem říkal, tak to je jako hodně blbej for. Všimněte si takových těch jemných linií. to zkusím. Tady jak jede můj kurzor. Zkusím velmi pomalu. Tak jsou tam takové čáry. A to není, že by tam někdo měl natažený elektrický vedení nad povrchem měsíce. To jsou linie, které na fotografii, a tvořili vlastně rastr, který vznikly rastrováním. A tohle je fotografie z roku 1964. Ověřoval jsem si to, že to je skutečně autentická fotografie, pořízená nějaký oblasti na měsíci, která se říká Rupes Kelvin, měsíční zlom, to, což je pro náš účel teď jako sekundární, a sice, že Tady vidíte taky ty rastry. A to vznikalo tím, že ta sonda lítala vlastně okolo měsíce několikrát a vždycky dělala takzvaný fotografický pásy. Jo, vždycky fotila jenom nějakou část a fotila, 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 fotila udělal se dlouhý pás filmový a pak se to muselo po produkci vlastně poslepovat ty jednotlivé řádky, poskládat to jako šachovnici a vznikl vám ten velký obraz. Jo, takže takhle se to dělalo v těch 60. letech. Dle mého názoru a pocitu je to stejný problém. Máte tady fotku ve velmi špatném rozlišení, která je navíc ve velký saturaci, to znamená je přesvícená, takže pořádně jako nevidíte, jako, nevím, je to přijde jako, jako dost nepovedený obrázek. A ještě tady vidíte ty linie, které bych čekal, že v době digitální fotografie, to znamená nefotíte na analogový film, ale to jedete digitál, tak tyhle jako nešvary jsou už dávno vyřešeny. Jo? Prostě vemete, uděláte jednolitou fotografii ve velmi vysokém rozlišení. Dneska jako oficiálně můžete mít televizi 8K, řekl bych, věřím tomu, že Nasad disponuje technologiemi, která bude mít snímací čip, který třeba je dvojnásobný, trojnásobný. Jo, mnohem, mnohem vyšší možnosti. A najednou tady máte fotografii, která prostě je blbě vyvážení bílý, blbě prostě nalinkovaný. Zase je to takový a, moje zásadní otázka, kde je to, co je tady? Jo? Proč je tady černý flag? A proč tady to nemá horizont? Přitom stačí si vzít, vemte si nějaký slušnější dalekohled. Stačí opravdu i nějaký ty binokuláry, který můžete používat do lesa. Jo? Namíříte to na měsíc, vidíte to, že, že tam je horizont, že tam prostě tam je dokonce, ano, tam je, vidíte i zkreslení, který vzniká skrz atmosféru, ale vidíte, že to má horizont. Normálně je to vidět. Tak proč to není vidět z oběžní dráhy, nebo z, teď myslím z oběžní dráhy ze země, z dráhy měsíce? Najednou je tady prostě jako když to ustřihnete. Jo. Takže porovnejte ty dva záběry. Kvalitativně mi přijdou opravdu. Technologie roku 2022 je stejně mizerná jako technologie roku 1964. A teď ta zásadní otázka. Je to nějaký jako jenom blbě zvolený obrázek, nebo schoda náhod, nebo jak to nazvat? Tak všichni zromácí úkol, otevřete stránky NASA, tedy to je ten odkaz tady hele nahoře, já jsem toto použil i v nadpisu. NASA, můžete použít QR kód nebo tady ten link. NASA.gov lomeno content lomeno Artemis pomlčka 1 pomlčka Images a odevře se vám galerie, která přísluší, nebo vlastně jakoby popis veškerých nějakých audiovizuálních materiálů, který souvisí s projektem Artemis 1. To znamená, jsou tam i nějaký texty a nebo reakce novinářů a nějaké výběry. A co mě fascinovalo, že je tam spoustu fotek, takže jsem si dal tu práci a že jsem Si spočítal kolik mají v jejich galerii fotografií které se souvisejí s projektem Artemis uh, Artemis 1 Je tam celkem 149 fotografií A teď se podržte Já to je 149 fotografií přičemž Pouze Pět fotografií Reprezentuje nějaký grafický simulace to znamená Normálně přiznaný 3D model lodi Ve vesmíru taky 3D modelu, že někam letí. OK, prostě chcete nějaký ilustrace, který používáte jako podklady pro nějaký další práce pro kolegy, chcete jako vyjádřit pro ostatní jako zhruba, kde ta sonda třeba kam má letět, nebo co se má dít. pořádku. A dalších sedm snímků, a tohle je pro mě jako top, sedm snímků se jako dokumentuje průlet sondy Artemis, nebo té lodi Artemis okolo měsíce. A to ještě bych řekl, že vlastně, ono je to i tady na tom vidět, byť je to mrňavý, a můžete si to ověřit, vlastně tam nic neudíte. Jo? Tadyhle se sníme, kde je tadyhle ta loď, tadyhle je vyfocený měsíc, jakože měsíc, tadyhle máte zase tu zvláštní šedivou, polist, ne polystyrenu, plas, ale sádra sádrovou kouli. Tadyhle ten snímek, který jsem drbal před chvílí. Tadyhle máte krásně vyfocenou NASA, ano, NASA ve vesmíru. Přičemž tadyhle ty dvě tečky, to je jedno je země a druhý je měsíc, což mě úplně fascinuje, že jim to takhle krásně vyšlo. A pak tadyhle se jako další varianta a, prostě to, a to je všechno. Jo? A tohle je to, to jsem říkal, to je jedna z těch grafických simulací. Pak tadyhle fotka z interiéru, černobílá fotografie planety Země, která to je plně jako super, že my v 21. století neumíme dělat barevné fotografie a stejné, vlastně asi v podstatě stejný snímek, jako je tady, tak se tady tak on se snad opakuje, bych to typnu. To je všechno. Takže vy pošlete sondu za několik miliard, abyste samozřejmě otestovali technologie, přistávací štít, pošlete tam, dáte tam kameru a ta není schopná Fotit, dokonce, bych říkal, živý přenos, ale úplně senzační reality show by byl živý přenos. Od startu až prostě obled kolem měsíce a v návrat. Celou dobu živý stream, nepřetržitý živý stream. Prostě totální, tomu se říká slow TV, myslím, že slow TV, slow TV, prostě totální slow TV, prostě každou vteřinu byste vysílali, aby kdo prostě šotouši, bezmírný šotouši by byli nadšený. Nemáte šanci. Prostě přidělej vám jeden snímek a tenhle ten snímek média, skutečně já jsem si to procházel, opakujou, jako prostě Artemis pošla, poslala snímek z povrchu měsíce. Velké vítězství. Na zdraví. No takže takhle ještě, ještě to jako zaklenu Takhle v podstatě jako jsou fotografie z povrchu městní se Artemis Nic nedozvíte A že američané a to jsem vždycky říkal že rozdíl mezi ruským vesmírným Programem a americkým vesmírným programem je Že americký vesmírný program si velmi vždycky zakládal na sebe prezentaci To znamená aby to všechno dobře vypadalo je jedno jestli to funguje nebo nefunguje Jestli je to křáp jak to bylo v tom v souvislosti s Apollo 1 jestli to je křáp nebo jestli to je funkční Hlavně prostě public relation musíme dobře vypadat Že na to máme že jsme ty nejlepší Takže Tadyhle pro Připomenutí Mise Apollo 11 posádka Mise Apollo 11 tadyhle u <laughs> plaste, plastre osádrového měsíce. Zase můžete v tom vidět nějaký dvojsmysl. A nebo prostě tak udělali takovou PR fotku. No, tady se všichni smějou, tady ještě to byla sranda, protože možná ještě nevěděli, do čeho jdou. Nebo jim někdo řekl nějaký dobrý vtip. No a tadyhle máte tuhle partu a tohle je parta pro misi Artemis. Artemis číslo dvě, potažmo Artemis číslo 3 o tom ještě se zmíním. No a co je zajímavé, že někteří teď nevím konkrétně ty jména a jako kdo, abych ukázal prstem, a není tak podstatné, někteří z nich jsou ostřílení členové, bývalí členové misí a mezinárodní vesmírné stanice, o které jsem už dříve mluvil, v tom kontextu, že není zcela jisté, že všechno, co nám bylo předloženo, se autenticky stalo ve vesmíru na té mezinárodní vesmírné stanici. Jinými slovy, že jsou to opět velmi vyško dobře vyškolení možná herci. A osobně stále, jako čím víc tak to, to pozoruju, tak mám z toho pocit, že pokud ta mise proběhne, nebo opravdu tam někam budou ty lidi jako poslat, tak to bude naprosto šílená reality show. nebo šílená, prostě bude to reality show. Nic víc to jako od toho nečekám. No, už teď to působí jako reality show. Pojďme nějak jako shrnout, o čem ty mise mají být. U té mise jednou, Artemis 1, jsme si to říkali, jenom zrekapituluju. Artemis 1 teda má být, jim prvním cílem bylo bylo že odstartoval teď na podzim 2022 několikrát se start odložil následně odstartoval konkrétně 16. 16.11.2022 Kosmická loď Orion To je tohle ten vršek což je opravdu Tvarově je to stejný jako Jako ty velitelský modul Modul uh, mise Apollo misí Apollo a mimochodem jmenuje se to Orion. Orion, jo? to znamená ty tři hvězdy. Orion, všichni víme, nebo někteří z vás tuší, Orion, Orionův pás. Zase otázka, proč používají označení, jo, který má jako nějaký přesahy i do exopolitiky a pradávné historie, na pyramidy a všechno tohle, na mimozemštěny. Jo? Je to takový jako... Brže Kosmická loď Oriona strávila ve vesmíru 25,5 dne, z toho zhruba polovinu doby na dráze kolem měsíce. Takže dejme tomu 12 dní, 10 až 12 dní na oběžný dráze kolem měsíce a pořídila jednu velmi nekvalitní fotografii. To jako opravdu nám to takhle, jako tuhle kost nám předhodili, takovouhle jako to není ani veganská, ani masitá, to je prostě, to je šrot. Úspěšně přistála 11.12.2022 12. v Tichém oceánu, nedaleko mexického státu Baja, uh, Kalifornie. Artemis má v roce 2024 následně uh, být následována misí Artemis 2, která současně uh, bude prvním pilotovaným letem uh, letu Orion lodi Orion. To znamená, bude to s lidskou posádkou. Ha, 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 No, tady je ta posádka, kterou jsem ukazoval na tom předchozím slajdu, srovnání s misem Apollo. Opět samozřejmě říkám, velmi dobře prezentováno. Dneska dokonce je to tak, že můžou chodit do různých reality show, nebo talk show, reality show a jiných akcí, jako prostě se mediálně prezentovat a říkat, no my jsme ty bodří američané prezence, dokonce máme dneska na palubě, máme v týmu už ženu, takže jsme jako pokrokoví. A my se chystáme do toho vesmíru, ale můžeme se chystat dlouze a intenzivně a zjevně, to je taky další věc, budou se ty chystat dlouze a intenzivně. Protože si velmi živě vybavuju, když někdy na přelomu roku 2000, na přelomu 1990, no, no vlastně na přelomu století. Tehdejší americký prezident prohlásil, že se vrátí do vesmíru a že poletí na měsíc a na Mars. A stál za ním, za tím G.V. Bushem, stálo to křoví těch bývalých astronautů Apollo, tehdy v té době ještě žijících, tak ti uh, tam prostě jak zasmušili stále, říká, jsem si chvílema říkal, jestli, si, jestli třeba běží hlavu, co to je zase za ptákovinu, že to nestašilo. A, ale to je jenom moje domněnka. Takže předpokládaný start této mise je, je, měl být 11, v 11. měsíci roku 2024, to znamená od dneška za rok. Jo. Osobně si myslím, že to datum se bude posouvat. A už pak vám je sdělím v tom posledním slajdu, že už zjevně se posouvá. Protože prostě není to sranda letět přes Valenovy pásy a jiné, jiné takové radosti. Pokud se tak stane, mělo by se jednat oficiální status quo, že by se mělo jednat o první pilotovaný let v rámci po misi Apollo 17, která byla jako poslední. Ale jak říkám, bacha na to, mám pocit, že nás budou trošku tahat, jak se říká, u nás to za fusek. No a Apollo 2, ještě vlastně můžu říct, že ta vize je, že Apollo 2 jako vyletí do toho vesmíru, v obkroužejí v okolo měsíce, zamávají měsíce jako v rámci Apollo, ne, pardon, Artemis 2, něco podobného, jako udělalo Apollo 8, to znamená Apollo 8 nepřistalo na měsíce, jenom obletilo orbit, na měsíce a vrátil se zpátky. Tak tohle je ten záměr v rámci Artemis, jakože, jako další krok. No a když se teda jako doletí a vrátí a přistanou, tak budou samozřejmě za největší hrdiny, protože tam byly první zase. Zajímavý, jako, že nikdo z těch jiných států, jako sice všichni to říkají, že to udělají, jo, to o tom žádná, no, to nepochybu. To nějak nespochybně, takže všichni říkají, ano, chceme doletět na měsíc, a nikomu jinému se to nepodařilo. Jo? Nebo že tady není jako absolutně zájem na tom, nějak, na tom nějak spolupracovat. Až teda na jednu výjimku. To ještě zazní. A no a Artemis 3 je, to je, bude vrchol jako jakési, jakéhosi triumfu, protože bym vynou raketu, která doletí v roce 2000 je to plánovaný rok 2025, aspoň oficiálně tak jakože doletí, přistane na měsíci a zase odstatuje A pak jsou tam nějaký, jako, nevím, v kterém tom kroku vymysle, že udělají jako je mezinárodní vesmírní stanice, tak udělají uh, měsíční stanice. To znamená, bude stanice umístěná na orbitu měsíce, bude fungovat jako přestupní stanice nejenom pro přistání na měsíci, ale pak i na další lety dál do vesmíru, třeba na Mars. Uf, ha. To jsou mega plány. No a Přešnička na dortu, dnešnímu vysílání, tak to je ta indická, Indie přistála na měsíci, to byl vlastně ten impuls, proč jsem říkal, tuhle prezentaci, vlastně tohle povídání vám chci nazdílet, protože mi to přijde už opravdu kuriozní. A upřímně hledal jsem, prohledával jsem internet, ale v podstatě kromě těchhle těch třech fotek, které vám tady ukazuju, tak se toho o moc víc nenajdete. Jinak najdete spoustu rozhovorů s lidmi, kteří o tom mluví, komentují to, ale vždycky v tom pozadí mají stejný záběry. A ty záběry jsou opravdu velmi omezený, velmi nekvalitní, velmi prostě naprt, nebo prostě. Opět můžete si to ověřit přes qr kód Můžete zadat klidně do, do vyhledavačů Indie přistála na měsíci v češtině v angličtině Dojdete Dle mého názoru ke stejnému zdroji pokud najdete něco dalšího navíc Super Pište to do komentářů Pište to pod tohle video Zajímá mě to klidně aktualizuju klidně prostě Na to udělám další vysílání rozšíříme to doplníme to Nemám s tím problém Vnímám prostě to že je tady informační nouze. Buď ty informace ještě nejsou k dispozici, což hele, na rovinu, když 23.8. oznámili, že prostě přistáli na měsíci, tak jsem hned hledal na internetu a říkám, jo tady zase nic není. Tak jsem říkal, budu poctivý, budu fair, nechám tomu týden 14 dní, nechám to bejt a vrátím se k tomu tématu s odstupem. Ale i s tím odstupem, s více, odstupem, dostávám stejné výsledky. Už to není v podstatě jako primární mediální téma, nebo já nevím, ale rozhodně prostě nejsou tady nějaké další zásadní informace nebo fotky, jiné fotky z průběhu mise. Teď myslím, jako, že ten let, let té rakety a přistání, tak dostanete stejně nekvalitní fotografie jako v rámci projektu Artemis. A příklad za všechny, zase, mě to přijde, jako kdyby to jako vyráběli stejní lidi, jo? dělali to stejně jako podle stejného schématu. Vezmete, Doví si, jestli to je fotografie, nebo jestli to je nějaká 3D vizualizace, vezmete kus lodit toho přistávacího modulu, nebo jak se to nazvat, a plácnete to velmi neumělým způsobem přes fotografii, údajnou fotografii měsíce, která zase jí chybí pomalu horizont, zase je to vyčerněný. A tohle prohlásíte za vrchol technických vymožeností. Jo? A řeknete, tohle je prostě ta nejlepší fotografie, kterou máme dispozici, milá veřejnosti, vy otleskejte. Další, další vtip, který je, tohle je jejich ministerský předseda, nebo jej nejvyšší jako předseda, nebo jak se to řekne, a indický, indický, předseda vlády, jestli to říkám správně. A, a ten jako to sleduje s celým tím národem, takže je to takový jako i trošku teatrální, ale dobře, dejme tomu, prostě Indie si to takhle jako má, tak jim to neberme. A celo, jako polovina záběrů je na tohle z toho pána, jak se tváří, jak se na něco dívá. A na co se dívá? Na animaci. A to myslím doslova. Tam po celou dobu Je animace jako takovýhle nakreslení e, e, Hračky nebo lodičky která dělá jako různý manévry A, a dokonce tam tryskají nějaký nějaký e, Plameny který ji asi za, jako zapnutý raketový motory a tak dále a tak dále A ano, dalo by se pochopit, že samozřejmě není nikdo, kdo by tu loď během toho letu pozoroval z nějaké, jak by se řeklo, ptačí perspektivy, takže si pomůžete pro jenom jako ilustraci, že ta loď se nachází tady a tady v této vzdálenosti a dělá takovéhle takové manévry, tak použijete animaci. Beru, nemám s tím problém. A nicméně bylo by fair bylo by hezké, kdyby existovala kamera, palubní kamera, která bude ve velmi vysokém rozlišení, která umí dělat černobílé fotografie, barevné fotografie. A já věřím, že tam ta kamera je, nebo minimálně jako ten záměr tam je. A asi, kdybychom si pročetli dokumenty, jak bychom zjistili, že to tam je. A, tak, a, že byste měli jako paralelně k tomu, k té animaci, která běží, někde na té projekce, byste měli jako l, snímky, toho, co ta loď dělá. Jo? A ano, ještě dokážu pochopit, že dejme tomu, o, máte problém s datovým tokem, protože je to na nějakou vzdálenost mezi země měsíc, je tam nějaký spoždění, který je v tomto případě přiznaný, že tam máte spoždění nějaký 1 až, 2, 1 až 3 sekundy, prostě vlastně jako jedna, nějak 1,25 vteřiny v jednom směru, to znamená krát 2, je to tři vteřiny. Minimálně tři vteřiny, kde máte zpoždění v přenosu datového, datového signálu. Tak jakože to je problematický, když chcete přenášet velký objem dat, tak dejme tomu, že řeknete fajn, budeme posílat pro veřejnost v tomto případě v rámci živého přenosu video v nižším rozlišení, to znamená, jako kdybych já teď místo toho, abych vysílal v HD formátu, tak bych to srazil na polovinu, proto, aby se to dostalo až k vám jako v nižším rozlišení, a třeba protože by bylo někde na nějakém nekvalitním připojení. OK, ale v ten moment by bylo fér jako říct, fajn, tak my to vysíláme v nekvalitním rozlišení, přiznáváme to. Nicméně po skončení nebo po přistání lodi, vezmeme stáhneme později ty data, který se to ukládá někde na nějaký disk a dáme vám k dispozici video ve vysokém rozlišení, kvalitnější materiály. To se za ten týden nestalo. Takže proto říkám, pokud někdo najdete nějaký kvalitnější fotografie a videa z této mise v rámci mise Indie, přestání na měsíci, prosím, odkazy pošlete, budu za to moc rád, rád se na to podívám a zaktualizuju aktualizuju tohle to povídání. Co jediný jsem teda, abych byl fair, tak jsem, jsem našel záběry, které byly pořízeny krátce po přistání a to je to, že na, ten, na tý sondy je pojízdný vozítko. To vozítko si jde z rampy, udělá nějaký manévry a to je všechno. Zatím, aspoň co vím. Jo, a zase, velmi, schrnul bych to, velmi nekvalitní fotografie. Často používají simulace místo fotografií. velmi málo fotografií. Jo, fotografie ve vysokém rozlišení a kvalitní nejsou vůbec dispozici, nebo nevím o tom, že by byly běžně k dispozici. Jestli jsou někde v nějakých tajných archivech, tak to je jako pro veřejnost je to k prdu. Záběry jsou ve směs černobílý. Jo? To prostě nepřipadá mi přirozený, že tohle je černobílí tohle je barevný. To samý tady to vypadá jako dost prapodivně. Jo? Konec konců, jistá kontroverze vznikla s se sondou, s čínskou sondou, která po, začala posílat barevné snímky. Plno snímky, nebo nějakým záhadným způsobem najednou to bylo barevné. Nevím, jak ji proto má vysvětlit. Třeba v té době ještě Čína nespolupracovala s NASA, takže si nevysvětlili, jako, jak to mají kalibrovat. Jo? pak už to bylo, dejme tomu, podle toho stejně kopita, ale aspoň ze začátku to takhle vypadalo. A neustále stejný problém. Nikdo, ani žádná agentura, žádná z těch agentur si neláme hlavu s tím, že by ukázala fotky z povrchu měsíce. Teď to je, teď to je prostě pomalu astronomův sen. Jo, buď musíte použít Havlov nebo Keplerův teleskop, abyste viděli do vzdáleného vesmíru, ale v podstatě, když chcete vyfotit hvězdnou oblohu, jako ve velmi kvalitní podobě, tak samozřejmě, že nejlíp by se to fotilo z oběžné dráhy země. Že by se to nejlíp fotilo z oběžné dráhy kolem měsíce nebo z povrchu měsíce. Žádná agentura vlastně do dneška nepořídila fotografii, že by řekla, hele, my jsme první, kdo jsme pořídili kvalitní fotografii s vysokým rozlišením, poslali jsme na to speciální kameru, klidně, speciální vybavení, a prostě posílají tam furt stejný měřící přístroj, který měří pořád ty stejný, stejný, data, což mě taky fascinuje. Jo? Jako, zkuste se někdy zaposlouchat do toho, když řeknu, poslali jsme na měsíc nebo na Mars sondu a měří tam tohle, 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 tohle. A když se jako řeknete, počkej, a neposílali uh, z té jiné agentury, dobře, jiné agentury, jako sondu, která měří úplně ty samý údaje, a nebo dokonce ta sama agentura posílá sondu, který měří jako Pořád to samý Tak co tam furt měřej jo. jo Proč jako měřej pořád jako dokola ty samý údaje Tak jako má to nějaký progres nebo nějaké jako nějaký zlepšení anebo nebo pořád jenom jako lidi opíjí rohlíkem jako Měříme přítomnost vody a měříme jako životní podmínky a to A to se furt opakuje Tak jo kdyby bylo užitečnější jako zábavnější Já bych řekl zábavnější a nejenom pro běžného člověka, ale prostě i pro člověka, který se pohybuje v astronomii, vidět jako ten vesmír jako z té perspektivy ze Země, jako z oběžní ráhy Země, z měsíce, byl by to unikát. Není. Pokud pár lidí mi posílal, vítěz zase mě posílal fotku, hele, jsou naše se fotku, kde vidět, jsou nějaké tečky, jakože z povrchu měsíce, tak jsme ukázali, že jsme se pak podívali, že jsou to vlastně jako chyby že to je nekvalitní fotka. A, takže žádný hvězdy jako z povrchu měsíce nemáte, ani z 60. let, ani ze současnosti. Takže tak jest. Takže tolik americký a indický měsíc ještě doplním, že Indie se hlásila prostřednictvím jedné, jedné bytosti zastupující indickou stranu, že, že spolupracují, už se spolupracují se Spojenými státy americkými, že navázali spolupráci s NASA, a že počítají s tím, že dalším krokem bude právě ve spolupráci s NASA a Amerikou mise, mise člověka na měsíc. A když se ptal moderátor, a kdy to teda plánujete, tak ta slečna řekla, no minimálně, no někdy po roce 2030. To je stejně magický datum jako když naše politici řeknou Že když dostaví tady v Praze ten pražský okruh nebo když dostaví já nevím co Tak řeknou po roce 2030 To je takový prostě datum který nikoho neurazí Ale vlastně protože volební období je 4 roky tak si to umíte spočítat jako To je takový jakože že Slib který neurazí <laughs> A to ještě berte že spoustu věcí je jak jsem říkal, se odkládá. Prostě oni řeknou, v roce 2001 bylo, nebo se řekne, vrátíme se na měsíc, jo, a ono je to, jsme bylo 20, 22 let někde jinde, a oni pořád běhají na oběžný dráze kolem země. A to je všechno. Jinými slovy, nikam dál se ten člověk nedostal, aspoň oficiálně ne a aspoň s technologií to jenom na raketách. Takže to je všechno, přátelé. To je pro dnešek za moji prezentaci vše. Já vám děkuji za pozornost a jdeme do finále. Na vaše dotazy, které tady jistě jsou pečlivě vyhvězdičkované, se dopodívat za chvíli, ale dovolte mě pozvat, pozvat do mého e-shopu na knížky, které jsou v nabídce. Blíží se Vánoce, je to, je to trošku možná kontroverzní, protože ještě léto, ale už třeba můžete přemýšlet, ty jo, skončili brázdy, než budu muset řešit, co koupím někomu na Vánoce. Kupte literaturu, protože tam jsou ty vědomosti. Jo, takže doporučuji knížky, knížky třeba tady od Stanislava Grofa pro práci vnitř, s vnitřním vesmírem. A kosmickou hru, nebo když se nemožné stane, nebo knížka o LSD a psychoterapii skrze LSD, a nebo knížka, která se jmenuje Kosmická paměť, hledání smyslu kosmu a člověka. Všechny najdete na stránkách e shop.suen.cz a když si knížku zakoupíte, tak vlastně podporujete tohleto vysílání a provoz celého projektu Suena Universe, za což moc děkuji. Já jsem si uvědomil, že tady zase bráním ve výhledu. Takže malé, malé kouzlo, Suena zmizel, ale tady je prostě QR kódy, anebo podle názvu samozřejmě najdete na e Zmiňu, máme novou zásilku zvonku koši, které jsou velmi populární a jsou to jako skvělý takové jakože na naledění. A tady mám i ve studiu, když fouká vítr a mám otevřený v tak to krásně zvoní. Jednou jsme to tady dokonce zkoušeli zvonit do vysílání. Takže zvonky koši, všechny varianty, oheň, voda, vzduch, země, volí se podle toho, jaký jste znamení nebo jaký jste živel, nebo prostě jaký život vám v životě chybí, nebo můžete mít třeba celou sadu. Máme na to i dokonce pouzdra, by se to dalo krásně převážet. Tak, další knížka, Inteligence kosmo proč jsme tady, zase otázky, které se týkají naší existence. A pak jsem tam vybral knížku, která se týká praktické homeopatie. To má práce s bylinkama, práce s esencema, Léčivýma esencema, prostě informacema, práce s informacema, protože to cítím, že to je tak je hodně důležitý, aby jsme se udrželi dobré kondici. No a téma, který mě osobně v minulosti velmi zajímalo, dokonce jsem praktikoval, jako prošel jsem výcvikem rodinných konstelací a zajímám mě, konstelace mě samozřejmě zajímají do jako ne praxi, z hlediska praxe, nejsem konstelář praktikující, ale mám tu zkušenost, Já ať už jako klient nebo právě jako konstelář, tak jsou rodinné a systemické konstelace. Doporučuju, pokud řešíte nějaký problém se sami, sami se sebou nebo v rámci rodinného systému, tam jsou konstatace úplně naprosto geniální. A pokud byste chtěli pochopit vůbec, o, o čem to je, tak třeba tahle knížka Rodinné konstatace vám může odhalit mnoha tajemství, a nebo můžete navštívit, a tímto doporučuju, mé oblíbené Konstáře jako je třeba svýho času jsem chodil k Martinovi Danielovi, nevím, jak to má dneska, s ale určitě doporučuji, velice doporučuji Jan Bílý a všichni žáci Jana Bílího nebo mnozí žáci Jana Bílo, věřím, na tom budou Jana Bílého, na tom budou velmi podobně. A nebo ještě lepší, pokud jsou tyhle jména pro vás nedosažitelný, tak je Česká asociace systemických konstelářů CASK.cz tak tam najdete informace o tom, co jsou to konstelace, jak vám můžu pomoct a kde najít nejbližšího konsteláře, který by vám mohl prospět, kterého se můžete přihlásit na jeho seminář. Tohle, to všechno je tam v dispozici, anebo aspoň tu knížku. Tak, třetí věc, než se vrhneme na otázky a odpovědi, tak je samozřejmě poděkování za knížku mimozemštěné, kterou neustále mizí. Během prázdnin jsem jich odeslal několik desítek. Museli jsme doplnit zásoby, co za co jsem velmi rád, takže přes 200 kusů bylo skladem. Teď už je to zase minimálně o nějakých 30-40 kusů dolů. Spoustě z vás jsem posílal věnování. Takže kdo chcete knížku s věnováním, ode mě velmi rád pošlu. Stačí to napsat do komentářů, do poznámek. A nejlépe, ještě tam je takový kůzní tlačítko, zaškrtnete, že si přejete podpis. A měl bych si to všimnout, pokud si to nevšimnout tak prosím za odpuštění, těch objednávek je víc, je jich hodně, takže to můžu přehlínout, ale snažím se být v tom důslednej a hlídat to, že když jsou tam mimozemštěni, tak se dívám, jestli k tomu chcete autogram. Tak, a tady hele, je vyprodáno 7500, ten slide je aktuální, v nich 8500. Respektive je vyprodáno 7500, ale už jich je vytištěno 8500. Jsem tam zapomněl aktualizovat ten počet. Tak pojďme na otázky pojďme na otázky Já se tady zvětší zvětším jak se to dělá takže full screen a Běží tady pod mnou informace o Konferenci Za mnou je Artemis 3 A já se jdu podívat v rychlosti o čem si tady píšete povídáte a co vás zajímá co byste chtěli vědět. Takže mám hned v hlavě otázku, s kterou mimozemskou technologií jsme teda přistáli na, na našem měsíci. No, Dančo, já si myslím, že tam použili normálně antigravitaci létající talíře, protože jestliže použijete gravid, vlastní gravitační pole, tak vás radiace vlastně neohrožuje. Jo, máte vlastní vlastně bublinu existence a tam vám to nedělá problém. Pak je otázka, jak to bylo s těma skafandrama, nebo jestli vystoupili z těch lodí, to už je jiná věc. Ale principiálně letající talíře, nebo něco jako na principu letajících talířů, si myslím, že... Co ty ten Van Allenový pásy, o tom jsem tady mluvil, dodál. Proč odkazuješ na svoje předchozí videa o měsíci, která teď sám vyvracíš to jsem neřekl Nic takovýho a Roboto si Pust znovu a Pojďme se jako bavit nějak seriózně Jo demagogická parodie. a ah, dobrý už už to nečtu mě ztrácím čas věcma, který nemají smysl. Někdo. A servus vené, stojím na regále go. Je, <laughs> je, tady někdo pracuje, v druhé ruce drží mobil a, a poslouchá svojeného, to je super. Jde já všude, já se objevím, to, to člověk se občas povolí. Je, ještě jsem tady něco viděl Jo, tehdy nešli natočit zpomalené zábry. Aha, takže robo je tady expert na filmovou techniku a dobře, nebudu mu to brát Já si myslím, že jsou tady větší experti a o těch jsem mluvil v těch předchozích prezentacích Hele, kde je tady něco. Tady někdo píše, Sověti nemohli práskat lebo Rusové mu zomřeli jako osmnouti před Gagarinem. To by museli přiznat. Ano, to je jeden z argumentů, který vnímám jako velmi zásadní, že museli by přiznat, že prostě jim to hodně nevyšlo. Takže Žádná vespělá agentura by neprávka nic na druhou Byti jako státy mohly by, by, by se mezi sebou Byly by na nože To si taky myslím souhlasím se s deňkem Že prostě pochopit celou tu logiku a v celku trefně to popsaný v nízce den pro prozvelu Kterou mám taky v e kdybyste to chtěli si to přečíst autenticky Je tam vysvětlený kdy ten Říká autor říká my máme tajný agenty v Rusku a nebo v Sovětském svazu a v KGB a oni mají tajný agenty u nás v Americe v Pentagonu. A teď je nějaký umělec do tu klepe, nevím, jestli to tam je slyšet. Doufám, že, že ne, že ty mikrofony nejsou tak citlivý. A tak prostě věděli, že na sebe jako donášejí navzájem, ale že se to udržovalo v nějaký jako rovnováze, a protože kdyby jedna strana řekla: Ale my víme, že tohle, tak by vlastně musela přiznat, že tam má taky svoje agenty. A vznikl by z toho konflikt. Pak by jedna ani druhá strana neviděla nic, takže je lepší vědět, než nevědět. A... Takže jdeme dál. Digital Studio, vztah SSR versus USA, vidím v SSFT době takto. Víš něco na svoji obejvalku, máš zajímavé fotky, které by ji mohly dehonestovat. No jenže ona má taky ty takové. Takže oba. Mlčíme. Přesně tak. Jo, přirovnání Digital Studio Havířov mi přijde velmi trefný. Prostě máte kompromitující materiály na svého oponenta. A ten řekne, OK, já vím, že máte kompromitující materiály na mě, ale já mám kompromitující materiály na vás. Takže jo, odsaď, podsaď. A takhle si myslím, že to je nastavený. A to je není jenom otázka toho vesmírného programu, ale jako principiálně. že veškerý jako politický a konflikty jsou hnaný tímhle s tím. Jo, že, když máte kompromitující materiály, tak tlačíte na citlivý místo pokud je nemáte, tak si je snažíte rychle obstarat. Nezaujato, píše Pobyt na měsíce je nebezpečnější jako, jako pobyt ve vesmíre, totiž na regulit dopadá různé kosmické žáreně, slunečné gamma žáreně a regulit naspět vyžáry nukleárné žáreně. Neznám podrobně ne detaily, nicméně přijde mi to tak jako zajímavé poznámka. Jdeme dál. Tak. Danče připomíná hvězdičky. Já to připomínám taky. Pokud mě vás něco zajímá, tak nebude mě tak. Pište hvězdičky, protože pak to může přehlídnout. Pokud jsem něco přehlídl, tak to napište znovu s hvězdičkama Zdravím, Sojené. Sledoval jsem na YouTube i indické vysílání tohoto přistání sondy na měsíci. Opět spousta CG animací a keců. Záběry země z měsíce nebo orbitu žádné. Něco mi to na tom nesedí. Roman Bohun. Souhlasím s tebou, viděl jsem s tou jenom kousek, nebo pustil jsem si ze záznamu prostříhanou verzi, protože tam samozřejmě byly nějaký hluché pasáže. A výsledek je stejný, a není to jenom můj názor. Bavil jsem se o tom i s přátelem, který jsme byli na setkání kolem CE5, tak jsme se tomu smáli, že to je, to je pořád to samé. A co by. Tak dál, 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 dál. Otrok zla. Když přijmeme premisu, že tam USA ani Indie nebyla, nabízí se otázka, proč by nám lhali kvůli teorii ploché země. ale je to, abych byl naprosto férový, dejme tomu třeba proto. Nebo je to kvůli tomu, že jsou tam věci, které by společensky bylo nepřijatelné. To znamená, jsou tam artefakty, které odkazují na předchozí civilizace. Nebo jsou tam ty mimozemštění, kteří teď nemůžou říct, že to tam je, a tudíž jako se tváří, že lítají do vesmíru, protože je to velký biznes. Jo, je třeba si uvědomit, jak se říká, za vším hledej peníze. Politický vliv a peníze. Jo, takže veškerý vesmírný program je velmi energeticky a finančně náročný a živí se na tom spoustu lidí. Konec konců, a když jsme se bavili o misích Apollo, tam to bylo naprosto evidentní. To, to byl obrovský motor, a ty to nemyslím nějak jako ani hanlivě, ani, ani tak, ani tak. To byl obrovský motor pro ekonomiku, americkou ekonomiku 50., 60. a 70. let. Protože v podstatě více jak polovina státu vyrábila na tenhle ten, na, jako mega projekt. Jo. Takže ano, proč? Něco, něco tam je, co není, co není veřejnosti dovoleno, a, aby viděla. Jo, a to nemusíme se bavit o měsíci, stačí už jenom to, že jako vystrčíme čumák na oběžnou dráhu kolem země. A nějakým záhadným způsobem se stane, že najednou nevidíme hvězdy. Jo, a mě by fakt zajímalo, jak ten vesmír vypadá jako reálně tím, že se díváte z oběžné dráhy kolem země. Z nízkého orbitu. Jo? A tohle to nikdo nikdy pořádně neukázal. Všechno jsou to počítačově jako dotvořené fotky. Jo, že ano, vezmu fotky, vezmete fotky vesmíru a připlácete k tomu země kule. Ale je vidět, že to je, že to je složený, že to je udělaný v nějakým grafickém editoru. Že to není originál. Pořízená fotka. A koukám no, na digitální studio Havířov, koukám na fotky z aktuální indické mise Chandran 3 a hvězdy opět nejsou vidět. Já říkal, že kdyby ve a pásy, Robo píše, já, říkal, že kdyby pásy představuje problém, tak mohu letět jinak. Problém v tom vymýšlíš pouze ty. Aha, jasně. Další expert, který tomu rozumí. A nebaví. A Marcel Komárek, jsou vždyť světlo, které odráží měsíc, nedovolí vidět hvězdy na pozadí. Uh, Marcel, ale to je to, co jsem vysvětloval. Jo, můžete Můžeš vzít technologii, kamery, cokoliv. Můžeš to nafotit dnes povrchu měsíce, můžeš to nafotit, když letíš k měsíci. Můžeš fotit uh, z oběžní drázy měsíce tak, že máš kameru otočenou od měsíce. Je tam tolik variant a nikdo se neobtěžuje Takže to neberu jako relevantní. Jo. Eh, ano, skvělý argument. Sunné pošle sondu na měsíc ty a udělej fotky a pak ze, ze směšnou druhý. Hele, kdyby to bylo tak jednoduchý a bylo to tak snadný eh, tak to dělají všichni, ale i, i ty co to chtěli dělat a opravdu to tady bylo upřímný zájem, tak narazili na, eh, na, čtyř, na čtyři písmena N, A, S, A. Jo? Vysvětleno vys předchozí prezentace, nebudu se opakovat. Jo, prostě nemáte, jako není, říkal to i Elon Musk, pokud chcete cestovat do vesmíru nebo pouštět něco do vesmíru, v jeden moment vás navštíví jistí pánové z jisté agentury a dají vám jasně na vybranou. Pokud chcete pokračovat dál, musíte podepsat jisté papíry, pokud ne, nepodepíšete, tak vám to nebude dovoleno. Tam to prostě končí. Jo? Tam je to prostě jako ta zetě naprosto jasná. Uh, jo India dokázala za 214 milionů dolarů tři mise Mars měsíc slnko otázka z je Proč se EU mohla iba na Smart 1 To je taky zajímavý Ale pořád je to o tom že Jako dostáváme jako veřejnost ve velmi jako velmi nekvalitní materiál uh. Nikdy přímá odpověď to jsem říkal Jdeme dál jdeme dál Na čínského králíka se zabudlo že žádné úspěchy nepočuť Ale tohle někde se na to tomu sám vrátím protože mě to zajímá proč čínský králík toho Jako to tam naposílali už několik sond Jo, zajímavá otázka. Myslíš, že ty fotky někdo dělá takhle schválně jako nekvalitní? No, to je otázka. Možná jo. Možná je to test pozornosti. Občas mi to tak připadá, jako že... Jo, to, to, je... To je... Jako jediný, co se s tím dá říct, jako že je to o testu pozornosti. Testujou, jestli na to někdo lidi, jestli si toho lidi všimnou. A zjevně si to zatím nevšimnou nejako nevšimli, protože tam jako miliony lidí jásají, že Indie poslá sondu na, na měsíc a nevadí že dostanou jako velmi nekvalitní materiál. Jo. Uh. Hej, se tu pozdě. No, no jsi pozdě, akorát si to musíš pozdě ze Přátelé, jdeme do finále, úplného finále, protože už je pokročila hodina. Já jsem si myslel, že to bude zase jenom, že to bude jenom na hodinu. Je to na dvě hodiny. Já vám moc děkuji Děkuji za pozornost, děkuji, že jste. Vydrželi až do finále přes 250 diváků. Teď už to malo klesá, panáte unavu. Já se s váma rozloučím slajdama o šesté mezinárodní konferenci, na které se moc těším, že se uvidíme, že přijdete, že na vás nebudu muset koukat přes tuhle skleněnou digitální čočku a že se můžeme třeba s některými z vás popovídat, posedět na obědě u večeře a třeba vám i knížku, nebo se můžeme pobavit o vašich zážitcích, což mě velmi zajímá. Vaše příběhy, vaše zkušenosti s exopolitikou, se setkání s mimozemskými civilizacemi, vaše zážitky, vaše sny, vaše příběhy. A nebo že se aspoň uvidíme za 14. 9. nebo aspoň, že se určitě uvidíme s některými z vás už teď 14. 9. tady v Praze na setkání přátel Suene Universe v Blatouchu. Vstupenky najdete na obě dvě akce, najdete na stránkách SMS-tiketu, stačí zadat jméno Suene a vyjede vám tam všechny akce, které máme teď naplánovaný Ještě vlastně můžu zmínit, že teď v sobotu 9.9. jedeme do Panenského Týnce, do nedostavěného chrámu v Panenském Týnci, kde máme jednodenní festival s kaplou Drumflow, bubnování bubnování, tady jsou mezi tím běží děkovačky vám všem, kteří přispíváte na provoz. Bubnování, bubnovací workshop, kaková ceremonie, sdílení, večer fire show a určitě prostor i pro nějakou diskuzi, nejenom o bubnování, ale třeba i o mimozemštěnech bude prostoru dost. A, jo, ještě zmíním vlastně zpěv, vokální zpěv a relaxace s hang, hangdramem. Což je takový web-letající talíř, takže je vlastně to i pro, pro nás nadšence, mimo, nadšence mimozemských technologií. Všem děkuji, kteří přispíváte na dnešní vysílání. Pokud se vám dnešní vysílání líbilo, prosím, dejte palec nahoru, dejte tlačítko odebírat. Sdílejte toto vysílání, prosím, na svých sociálních sítích, posílejte mailem, posílejte to přes Facebook, přes Instagram, cokoliv vás napadne protože tím pomáháte šířit vlastně povědomí o tom, že tady je něco jinak. Ať už se to týká měsíce, nebo mimozemštěnů, nebo samorajských mečů, nebo jiných uh, telepatické komunikace, je to způsob, jak můžete dát na jeho, hele, pozvat přátelé, uh, pojď se podívat na něco zajímavého. A za to moc díky. Pojďme, pojďme na zájem ambasadory těchto informací. Uh, Přeju krásný večer, mějte se moc hezky a já se budu brzo těšit na viděnou. Myslím, že nejbližší vstup máme hned ve čtvrtek. ve čtvrtek budeme vysílat, vysílat. Ha, možná, možná si střihneme jeden živák z filmových atariů ve středu, protože ve středu jdeme chystat první nebo domovat první věci, které se týkají šestý konference. Ale tady ze studia ve čtvrtek s Marketou ohnivou marketu a s marketou hálovou si budeme povídat o telepatické komunikaci. Na to se moc těším. Mějte se moc krásně. A ještě připomenu, že videa, podklady jsou na náštup a jsou tam i některé archivované, některé moje vysílání. Krásnou dobrou noc, mějte se moc hezky. Ahoj. Jsme rádi, že sledujete náš kanál Suené Universe. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, tlačítko odebírat a klikněte na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích a podpořte prosím naší produkci finančním darem na transparentní účet nebo prostřednictvím Patreon. Můžete nás podpořit také tím, že si zakoupíte zboží na našem e-shopu na adrese e-shop.suene.cz, anebo též tím, že si zakoupíte vstupenku na další ročník. Mezinárodní konference exopolitiky, historie a spirituality na adrese konference. .cz lomeno Vstupenky. Děkujeme.